Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý večer, dnes je pátek 2. listopadu, chvilku po 7. hodině a je tady pořád, jak už jste slyšeli, ve znělce, takže to nebudu zdržovat a vyzkouším, pány, jestli je dobré spojení, slyšíme se? Ahoj, jsem zdravím Jirko, zdravím všechny posluchače, zdravím čtenáře Aeronetu a zdravím i tebe VK. Děkuji Jirko, že jsi tak milosrdný, že jsi uvedl, že to je chvilku po 19. hodině, přijde už 19 hodin 16 minut, ale přece jenom děkuji za milosrdnost. Já také zdravím vás do studia, také tě zdravím Jirko, tebe Vítku a doufám, že dneska to bude opět zajímavé, máme nabitá témata, nebudeme to zdržovat, zdravím vás všechny a jedeme na to. Ano, zvuk je perfektní, takže předávám slovo. Andrej Babiš 26. října na společné tiskové konferenci s Angelou Merkelovou prohlásil: máme stejný názor, jak řešit migraci. Musíme s africkými státy spolupracovat, hlavně po ekonomické stránce, aby se jim lépe dařilo. Nyní na čtvrtečních interpelacích 1. listopadu prohlásil Andrej Babiš, že navrhne, aby Česká republika nepodepsala takzvanou globální migraci, respektive globální pakty o uprchlících a migraci, čímž bude následovat Maďarsko, Rakousko, ale zejména Spojené státy americké, ale také Chorvatsko. Chorvatská prezidentka Grabar Keterovičová prohlásila, že Chorvatsko také globální pakt o migraci nepodepíše. Tak VK, co způsobilo opět známý Babišův veletoč během 5 dní? No, byla to návštěva amerického ministra obrany Jamesa Mattise minulou neděli při oslavách z toho výročí založení nebo vzniku Československa. Ta návštěva totiž se týkala jednak jakéhosi pošťouchnutí několika věcí, které Američané chtějí v České republice prosadit. Je to zejména prodej amerických bojových vrtulníků od společnosti Bell a další věc je dostavba Temelína a Dukovan. Mimochodem příští týden přijede ministr průmyslu Spojených států do České republiky, americký ministr průmyslu a bude vlastně jednat s premiérem, s Andrejem Babišem, s dalšími lidmi ohledně této věci dostavby
energobloku na Temelíně a také v Dukovanech, které budou v nejbližší době muset být rozšířeny, protože v Evropě se očekává v příštích 5 letech odstavení několika jaderných elektráren po celé Evropě, ve Francii především, a také tady Německo plánuje odstavovat některé bloky dnes, tedy uhelných zdrojů a uhelných elektráren. Takže bude třeba zase více energie nebo elektřiny třeba vyvážet z České republiky do takzvaných partnerských zemí. To bylo i tady teď v médiích. Německo vlastně, nebo německá média ukazovala, jak, z jakých zemí se nejvíce dováží elektrická energie. Na prvním místě Česká republika, 61% elektrické energie, kterou Německo kupuje, to znamená celkový úhrn dovozu, 61% z České republiky od ČEZu. To by mělo někomu rozsvítit varovný červený vykřičník, jak je to možné. A my se k tomu ještě dneska dostaneme v souvislosti s hrozícím kolapsem důchodového systému v České republice, na který dnes upozornila ekonomka Markéta Šichtařová. Já jsem rád, že konečně někdo na to upozorňuje i na mainstreamu, že rozsvěcuje varovné světlo, k čemu se schyluje ohledně důchodu, nebo to, co bude čekat dnešní takzvané Husákovy děti, zhruba za 15 až 20 let, to znamená platby neschopnost českého státu vyplácet starobní důchody. Je to akutní. A kdybychom měli tedy se dívat na zájmy americké strany, tak ta především se snaží přiklonit zahraniční politiku české vlády směrem k americkým neokonzervativcům, takzvaným neokonům. To je to zásadní a hlavní. A poté, co James Mattis odjel, tak se dívejte na ty změny ve výrocích a v politice. Co se děje? Najednou odstupuje od globálního paktu nebo od globálního kompaktu rakouský premiér Sebastian Kurz. Maďarsko už bylo samozřejmě předtím. Teď i Chorvatsko odstupuje. No a najednou se přidává i premiér Andrej Babiš, který toto odhalil během interpelací včera ve sněmovně, no a chce se o tom bavit s koaličním partnerem, to znamená s Lidovým domem, na příštím zasedání vlády, myslím příští středu, takže chtějí se o tom bavit, jestli tedy Česká republika opravdu globální kompakt nepodepíše. Já jsem o tom napsal článek, protože do značné míry ze strany Andreje Babiše je to snaha o vyrobení oprátky, na které se ČSSD bude muset dobrovolně oběsit, bez ohledu na to, jestli na to přistoupí, to znamená, že nebude se globální pakt podepisovat, anebo bude v odporu. Protože ať si vybere ČSSD jakoukoliv variantu, tak skončí na politické oprátce. V dnešní době totiž není možné a politicky průchodné globální kompakt podepsat. Andrej Babiš to ví moc dobře. Protože globální kompakt, jak už jsme několikrát říkali, ta hlavní nebezpečnost v něm spočívá v tom, že z migrace učiňuje nebo činí lidské právo. Po podpisu globálního kompaktu o migraci už nebude migrace rozdělována na nelegální a legální. Tyto pojmy a termíny zmizí. Migrace bude jenom jedna jediná. Migrace bez jakéhokoliv přívlastku. Ať už legální, nebo nelegální, nebo pravidelná, nebo nepravidelná, nebo regulární, nebo neregulární. Nic takového už se nebude používat. Migrace bude jenom jedna a bude ukotvena lidským právem. No a právě toto kritizuje Sebastian Kurz, který vlastně řekl a na jednání rakouské vlády vlastně to bylo odsouhlaseno, že tímto se stírá rozdíl mezi migrací, která je způsobená, řekněme, útěkem před nějakou situací, třeba před válkou, a migrací ekonomickou. To znamená, ten rozdíl se stírá. No a s něčím takovým nemůže rakouská vláda souhlasit. No a když tohle to řekne rakouská vláda, no tak protože Vídeň je propojená pupeční šňůrou s Prahou, už z dob Rakousko-Uherska, ale nejenom kvůli tomu, ale především na úrovni zednářských svatov.
Mimochodem, pan Kurz je členem zednářské lože Grenzlogen vídeňské. To jsme se dozvěděli před 2 dny. To znamená, jako Tomáš Garrigue Masaryk. Pochází ze stejné vídeňské zednářské lože, Grenzlogen. No a to je co? To je napojení na Prahu, na pražský Mahral. To je neuvěřitelné. Já, když jsem to viděl, no to je něco, to bylo na jinou diskuzi. Takže je to logické, kopírují se procesy z Vídně do Prahy. No. A kdo je jakýmsi organizátorem těchto procesů? No, americká státní moc, američtí neokoni, kteří se snaží tyto země ve střední Evropě získat pod svoji kontrolu. To znamená, aby tyto země, pokud jde o jejich jednotlivé zahraniční politiky, tak aby to byly politiky, které jdou v souladu s americkými zájmy, nikoliv se zájmy Bruselu. To znamená nikoli se zájmy globalčiků. No, to je důležité. A co se dá z tohoto odvodit? No, především to, že se dá očekávat dříve či později určitý střet a konflikt mezi Andrejem Babišem a Pražským hradem, Milošem Zemanem. To se dá očekávat velmi brzo. Protože představa určitých procesů řízení je z Pražského hradu úplně jiná, než je ze strany amerických neokonů, to je naprosto jasné, to je logické. No a Andrej Babiš je zkrátka v té pozici, v jaké byl vždycky. To znamená, jeho strana je multispektrální, je multibarevná a ta strana se řídí jenom tím, co momentálně v její blízkosti představuje největší tenzor moci. To znamená, kde působí na tu stranu nebo na to hnutí zrovna největší síla. No a ta síla momentálně vychází z amerického velvyslanectví skrze americké ministerstvo zahraničí a americkou státní moc, to znamená skrze americký deep state, americké neokonzervativce. Tam vychází největší síla, která působí teď momentálně na českou vládu. Takže se dá očekávat, že to budou právě Američané, kteří se budou snažit o dostavbu Temelína, budou se snažit o dostavbu Dukovan a tím, protože proč? A zase se nám uzavírá mozaikový obrázek. Protože jestliže je Česká republika jedním z největších dovozců elektrické energie do říše, tady, do Německa, no tak americké elity budou mít co? Budou mít kontrolu nad německým průmyslem a nad Berlínem. Budou mít mocnou páku nad Angelou Merkel a nad jejími snahami, globalistickými snahami, utvořit ukotvení s Moskvou. To znamená plynovod Nord Stream 1, Nord Stream 2, který je velkým bolákem v oku americkým neokonům. Trump velmi vehementně usiluje o to, aby Nord Stream 2 z Ruska do Německa se nestavěl. Chápete? To jsou všechno kroky, které Američané dělají kvůli tomu, aby skrze Českou republiku a skrze ČES mohli ovlivňovat Německo. Protože když Německo začne zlobit, tak skrze ČES začnou problémy s elektrickými dodávkami z ČESu do Německa. Všechno je to naprosto průhledné. Američané jsou velmi průhlední. Oni nejsou nastavení tak, že by dělali nějaké velmi složité komplikace, které by byly těžko odhalitelné. Oni jsou, jak říkal Pěkin, je to debíly. Oni mají velmi jednoduché způsoby myšlení v diplomacii. To i Rusové jako je neuznávají, že oni jsou strašně hloupí, jako i v té diplomacii dělají některé kroky, které jsou naprosto stupidní, ale oni jsou průhlední, takže i toto vy můžete v přímém přenosu vidět, jak se snaží skrze dostavbu dvou hlavních energobloků ve střední Evropě, protože pokud by byl Temelín dostavěný a byl by ještě rozšířený i blok na Dukovanech, no tak by se Česká republika stala jaderným elektrárenským kolosem ve střední Evropě v předsálí a na Prahu Německé říše. To je naprosto logické, takže to má souvislost. Američané a americký ministr průmyslu nepojede do Prahy kvůli tomu, aby, že má takovou péči u českého spotřebitele, aby mu dobře svítily žárovky doma. To snad si nikdo nemyslí. Američané tímto sledují ovlivňování politiky tady v Německu skrze ČES, skrze elektrickou soustavu. Tohle to se zase nedočtete
na českých mainstreamových médiích. Jsou souvislosti, které se dozvíte z alternativy od nás. No a musíme lidem otevírat tady ty oči, o co ve skutečnosti jde Američanům. Takže zase nástroj. Česká republika je pro Američany nástroj k něčemu. A zájem a dobro a živobytí českého národa, to mají všichni s odpuštěním u a tak dále. To nikoho nezajímá. Proto nikoho nezajímá, že si čeští občané vydělávají čtvrtinové mzdy ve srovnání tady s Německem. To nikoho nezajímá. Když lidé v České republice budou rýt držkami v zemi za 15-20 let a nebudou mít důchody, nikoho to nezajímá. Různí experti přijdou na televizi, vy si pustíte televizi a oni vám řeknou, že když nebudete mít důchod, tak máte jít sekat trávu. Jako zaznělo od jednoho ze členů hnutí ANO, ještě před volbami, jak tehdy doporučoval lidem řešit důchodovou reformu tím, že když tedy nebudou mít důchod, tak aby šli sekat trávu důchodci. To si možná vzpomínáte a ten pán nakonec nešel do politiky a skončil a tak dále. Ale protože to byl přímý, byl to výrok, který byl naprosto nepřijatelný z politických důvodů, ale ten výrok nezazněl kvůli tomu, že on by chtěl někoho naštvat. To nebylo tak. On řekl pravdu, on udělal tu chybu, že řekl, co si myslí, že řekl to, co, s čím se počítá. Že lidé bez důchodu si budou muset vydělávat tím, že budou sekat trávu, že budou spravovat potrubí a vodovody, budou melouchařit. No a jak to, a odkud mají tady ty nápady? Kde je získali? No přece ze Spojených států, kde Američané nemají státem garantované důchody. Tam neexistuje solidární systém. Ve Spojených státech důchody fungují pouze na dobrovolné soukromé bázi, že když chcete mít důchod, tak si na něj celý život musíte spořit v investičních fondech a doufat, že nedojde ke krachu penzijních fondů, k čemu došlo v roce 2008 a 11 milionů Američanů ztratilo své penzijní úspory. A nikdo jim je nenahradil, nikdo jim je nekompenzoval, nikdo je nesanoval. Ovšem, pan Obama sanoval americké automobilky a velké banky, které zkrachovaly, tak ty sanoval, ale 11 milionů Američanů, kteří přišli na takzvaný 401k spořících účtech o peníze, o biliony dolarů, no tak ty nebyly sanovány. A 11 milionů Američanů přišlo o starobní důchody. Jenom lusknutím prstu. A to je pravda. A slyšíte někde na mainstreamových médiích, na těch sluníčkových, na CNN a dalších, že by se to bralo a propíralo jako kauza? Ne. Ticho po pěšině. Mlčí se. No a kde myslíte, že se vzali voliči Donalda Trumpa? Těch 11 milionů. Kde myslíte, že se vzali? No právě z těch lidí, kteří přišli o důchody. V roce 2008. To jsou voliči Donalda Trumpa. No, takové jsou důsledky. A jak vlastně my se k tomu ještě dostaneme, protože to je všechno propojené, to jsou souvislosti, že probíráme jedno téma a automaticky se dostáváme do dalšího, protože všechno tvoří jeden monolitický obraz. A americká státní moc se snaží prosazovat skrze Českou republiku své klíčové zájmy na ovlivňování politiky Německa. To je to hlavní, protože Německo se chce osamostatnit. Po válce se chce emancipovat, chce se stát vůdcem a lídrem takzvané nové Evropy a není v tom samo, protože za tímto plánem stojí určité mocné struktury, které jsou momentálně usídlené jednak na, řekněme, úrovni tzv. Ruského židovského kongresu, ale zároveň jsou tyto procesy nastavené i v Londýně, kdy Londýn sleduje své vlastní zájmy. A mluvíme především o Rothschildově rodině, kterým vyhovovalo a kteří chtěli prosadit určité procesy v rámci Brexitu
aby došlo ke zmenšení té americké moci amerických neokonů v Evropě. To znamená odstavování určité moci, která by působila na Evropu. To znamená, že když se teď podíváte na bruselské politiky, jak jsou v nepřátelství nastavení vůči Trumpovi, že Trump je špatný a snaží se osamostatnit Evropskou unii od americké armády a projekt Evropské armády, aby byla Evropská armáda samostatná, evropské stíhačky a evropských projektů a tak dále a tak dále. To je snaha o odstavení amerických neokonů z Evropy. A to je jejich práce. Dům Rothschild. Takže tohleto propojení, systémové propojení je nastavené do takové míry, že jak jsme o tom už několikrát hovořili, že Praha po volbách měla být nastavená do určitého mocenského postavení. To znamená, my jsme se tenkrát ptali, jestli po volbách půjde Praha pod centrálu nebo pod kontrolu takzvané evropské centrální moci, to znamená, jestli bude pod kontrolou globalistů, rovná se Berlína, rovná se Bruselu, rovná se domu Rothschild, a nebo jestli tato kontrola bude posunutá směrem na americkou státní moc, na Američany. A to znamená směrem do Spojených států, na jejich takzvané ukotvení, takzvaný deep state. No, takže znovu, pokud bychom měli nějak zabalit do nějakého jednoho balíku, abychom si z toho udělali nějaký závěr, tak výroky, které momentálně od Andreje Babiše vycházejí v odporu proti podpisu globálního paktu, jsou okopírovány z postojů americké státní moci, která úplně stejně se chová k migrantům a k migračním otázkám nyní v současné době pod vedením Donalda Trumpa. Je to úplně to samé. A kdybychom měli zacházet úplně příliš hluboko do jednotlivých struktur, abychom se podívali, komu co vyhovuje, to znamená, jestli Donald Trump je skutečně tím politikem, který aktivizuje tyto procesy, anebo pouze je takzvaně moderuje, nebo umožňuje je, aby se dostávali na povrch, tak to bychom se dostali do dalšího tématu. Já jsem o tom napsal mimochodem článek včera, takže tam se můžete dočíst určité souvislosti, že z jakého důvodu se dostávají zbraně ze Spojených států do Evropy, proč se snaží globalisté a ti, nebo ty, které nazýváme takzvanými globalisty, znamená sionistickým systémem řízení, proč se snaží používat jiné než válečné prostředky řízení, snaha o získání celosvětové vlády, a proti nim stojí druhá skupina, která je momentálně nastavená okolo takzvaného domu Chabad-Lubavič v napojení mezi Kremlem a Bílým domem. Protože to jsou pro změnu jejich řídící procesy. A nakonec, když se na to podíváme, tak všechno se nakonec vztahuje k otázkám Izraele, k postavení Izraele. Je to téma, které je velice komplexní, velice náročné, a v tom článku máte jenom jakýsi pouze základ, určitý nástin toho, abyste se v tom dokázali jenom trochu orientovat, protože, jak říkám, pro lidi, kteří se o to nezajímají nebo nemají úplně zájem se ponořovat do jednotlivých struktur zájmu, ať už jsou to chasičtí židé, nebo jsou to sionisté v Spojených státech, kteří prosazují takzvaný světový globalismus, není možné se v tom jednoduše orientovat a vyžaduje to poměrně značné a dlouhodobé studium. Každopádně Američané to, co momentálně předvádějí v celé střední Evropě, nejenom v České republice, ale i konec konců zejména v Polsku, tak je snaha o připoutání zemí a konkrétně vybraných zemí střední Evropy k americké zahraniční politice, která bude politikou nastavenou proti Rusku.
proti Rusku a proti vytvoření souručenství a paktu mezi Berlínem a Moskvou. Takže já bych to takhle ukončil, Vítku, dal bych ti slovo, ty by si také k tomu něco řekl a pustili bychom se potom do dalšího tématu. Určitě, VK, tady pořád narážíme na to, co neustále opakuješ a opakujeme, že buď s Německem, respektive s globalisty, respektive pro migraci, pro globální pakty, no nebo zase se Spojenými státy, příklon k americkým neokonům, to znamená žádná migrace, žádné nasudování, žádná islamizace, no ale zase ostrá protiruská retorika, takže musíme si nějakým způsobem vybrat, anebo právě uprostřed jsou drceny někde ty národní zájmy, kde se tu musíme přiklonit spíše k Američanům, tam zase k Německu, podle toho, co zrovna z čeho kine větší prospěch nám, co by České republice, což je ta nejnepříjemnější a v podstatě nejméně realistická cesta, kterou bychom se měli vydat. Ale v rámci toho nasudování, to znamená, že my tady pozorujeme v přímém přenosu tady během 5 dní, protože ještě, jak jsem na začátku avizoval, toho 26. října Andrej Babiš se jednoznačně přikláněl k politice Německa, k politice Berlína, to znamená globalistů Evropské unie, OSN, to znamená globální pakty a tak dále. Po 5 dnech najednou tady pozorujeme snahu, doufajme tedy, že byť to tedy bude příklon k americkým neokonům, ale tak alespoň tohle se zase hodí, že v podstatě nepřistoupíme na ten globální pakt. Ale ty si tady zmínil právě, musíme rozlišovat příklon k Američanům na bázi, nebo respektive na rovině justice, na rovině armády, protože to je samozřejmě dvě odlišné větve, ale tyto se pozoruhodným způsobem slučují dohromady a jak česká justice, tak armáda se postupně přikloňuje k americkým neokonům, protože ty si tady zmínil těch 12 víceúčelových vrtulníků UH-1 Y Venom od firmy Bell, od té americké firmy Bell, které jsou ale dvakrát dražší než italská nabídka na dodávku těch 12 strojů Augusta Westland a AW-130M od firmy Leonardo. A to je v podstatě něco podobného, jako jsou ty pandury. Já se k těm pandurům ještě dostanu právě. To byla také velká kauza, protože tam se jednalo o rakouský Steyr, což je společnost, kterou vlastní General Dynamics a která má General Dynamics, to je obrovský velký zbrojařský koncern a ten má podepsanou smlouvu o lobbingu s Dudkou Worldwide, za kterou loboval právě Alexander Vondra a tak dále. To bychom se tady dostali k těm souvislostem v rámci České republiky, ale dříve totiž působil jako náměstek ministra obrany pro vyzbrojování Daniel Koštoval, protěžovaný Karlem Schwarzenbergem mimochodem, kterého do funkce v březnu 2013 jmenoval tehdejší ministr obrany Vlastimil Picek. To byla ta úřednická vláda. A Daniel Koštoval Jiřího Rusnoka, že? A Daniel Koštoval měl totiž zajistit, abychom koupili my právě ty americké vrtulníky. Totiž Daniel Koštoval dříve působil na ministerstvu zahraničních věcí. Je to tady velký oblíbenec Karla Schwarzenberga, protože on působil vlastně pod ním, že? Pod Karlem Schwarzenbergem. A Daniel Koštoval pod Karlem Schwarzenbergem v rezortu zahraničí působil jako vrchní ředitel sekce mimo evropských zemí. No a ten Daniel Koštoval byl v únoru 2014 vyhozen. Někteří tvrdili, že pro neschopnost, to nevíme, to si nemůžeme ověřit, zase takové informace nemáme v rámci akvizic. Ovšem v červnu 2015, to znamená po roce a půl zhruba, byl do stejné funkce nominován znovu, tedy do funkce náměstka pro řízení sekce vyzbrojování a akvizic, tentokrát pod Martinem Stropnickým, s hnutím ANO. No, Martin Stropnický, jak se postavil k bombardování Dumy ve syrské Dumě, že absolutní podpora sporu s Karlou Šlachtovou a tak dále, to tady nemusíme podrobně líčit v dubnu 2018. No a následujícím ministrem obrany, protože tady se spekuluje, že tak bylo provedeno na nátlak zájmových skupin právě blízkých americké ambasádě. No a ještě v tom mezidobí, když odcházel Daniel Koštoval v únoru 2014, tak na jeho místo nastoupil brigádní generál Bohuslav Dvořák, který byl také velmi známý jako dlouholetý lobista za nákup těch amerických strojů, těch amerických vrtulníků, které si zmínil. No a potom v prosinci 2015, jak jsme si uvedli, pod Martinem Stropnickým začal znovu působit Daniel Koštoval. No prostě armáda České republiky je pod vlivem stále stejných skupin, které jsou na ní napojené už od v podstatě 90. let, když bychom to měli zmapovat, to pokračovalo s příchodem Alexandra Vondry, kterého jsem zmínil, Dudko, Martina Bartáka pod Karlem Kienlem, že ministrem obrany, a po jejich odchodu je přes generála Bohumila Dvořáka, Daniela Koštovala, Martina Stropnického a další stále tatáž skupina zainteresovaných osob. Ale v rámci té justice, já už nebudu pokračovat dlouho, ale
protože tady jsou patrná velmi silná propojení skupin kolem Lenky Bradáčové a Pavla Zemana také na americkou ambasádu. Jo, to je vlastně ten příklon k těm americkým neokonům. Známá informace, Lenka Bradáčová absolvovala americký vládní program vlády Spojených států International Visitors Leadership, to známe. Stejně jako vrchní státní zástupce v Olomouci Ivo Ištván dostal stipendium na stáž ve Spojených státech spolu s jeho náměstkem Igorem Střížem. Stejně jako bývalý náměstek Lenky Bradáčové ještě v Ústí nad Labem, předtím v Liberci Adam Bašný, kterého, myslím, Renata Vesecká odvolala, taky budeme řešit. Ale dále tento americký vládní program absolvoval i olomoucký státní zástupce Petr Šereda, soudkyně nejvyššího správního soudu z Brna. Myslím, že byla i první viceprezidentkou Soudcovské unie České republiky. Daniela Zemanová taky. Třeba bývalou mluvčí a tiskovou tajemnicí Pavla Zemana, nejvyššího státního zástupce, byla Helena Markusová, která byla dříve zaměstnankyní politického odboru ambasády Spojených států amerických v Praze, ke které měl mimochodem s informacemi docházet Jaroslav Fénik. A Jaroslav Fénik byl zástupcem nejvyšší státní zástupkyně Marie Benešové před Renatou Veseckou. A tak dále, a tak dále. Čili tady se dostávám k té podstatě napojení části justice na americké řídící struktury skrze americkou ambasádu, protože na jedné straně a zakázku od rakouského Steyru, který vlastnil americký zbrojařský koncern General Dynamics, to znamená Dudko, to znamená Vondra, a Šedivý, který loboval za Steyr, generál Jiří Šedivý, a na straně druhé. Plus do toho krásně zapadá i americký Westinghouse v rámci Temelína, kdy tato zakázka Američanů byla také ohrožená v roce 2012, to znamená pád Nečasovy vlády. Takže se nám to tu nádherně propojuje, kdy se tu hrála nějaká vyšší mocenská hra, americké zbrojařské lobby a řekněme energetické lobby také v rámci Temelína, do které začala Renata Vesecká, bývalá nejvyšší státní zástupkyně, šťourat, proto byla odejita. A v podstatě ty justiční struktury, nejvyšší struktury v rámci nejvyššího soudu a vrchního soudu byly nahrazeny státními zástupci loajálními k těmto americkým strukturám. Takže já už budu končit, takže to jsem chtěl jenom říct, že v podstatě jak armáda, tak i justice má vysoké vazby a velké vazby právě na stále výše personální obsazení, stále vyšší podíl těch lidí, kteří jsou loajální buď k americké ambasádě, nebo k americkým zájmům. Tak to, abychom si to opravdu ozdrojovali na těch konkrétních postavách. No, samozřejmě tohleto, už jsme na to upozorňovali v roce 2014, propojení amerického ministerstva zahraničí skrze takzvané lidské asety, skrze velvyslanectví americké v Praze na různé osoby, různé osoby v neziskovém sektoru, na úrovni členů poradního sboru jednotlivých hlav vlády, různých asistentů, různých lidí na ministerstvech a tak dále a tak dále. Představuje to bezpečnostní ohrožení pro zájmy České republiky a nikdo s tím nic dělat nemůže, nebo nechce, nebo není mu to dovoleno, protože mocenské nastavení je ukotveno tak, že zkrátka něco je dovoleno a něco není dovoleno prostě nikomu. A po roce 89 zkrátka zahraniční politika, nemluvíme o té domácí, ale o zahraniční politice, je krůček po krůčku přesunována do rukou amerických státních elit. Ono to je velmi pomalu, to probíhá, ale v poslední době už je to tak okaté, tak neuvěřitelně okaté, že už to konečně musí někomu dojít. Já jenom pro Boha připomenu událost z Velikonoc, nebo čtyři dny před Velikonoci tento rok. Paul Ryan, šéf amerického kongresu, hlavní šéf, nebo ta hlavní postava amerického kongresu, představitel Deep State, přijel do České republiky a vystoupil za řečnickým pultíkem v Poslanecké sněmovně České republiky, mluvil
o souručenství a přátelství mezi Českou republikou a Spojenými státy a jenom tak jako mimochodem se zmínil o tom, že doufá a že by byl moc rád, kdyby České ministerstvo spravedlnosti vydalo Jevgenie Nikulina do Spojených států. No a co se nestalo? O pouhé 4 dny později ze Zeleného čtvrtku na Velký pátek v noci si americké letadlo, které původně ještě v roce 2006-2007 převáželo vězně v rámci CIA z Iráku do Uzbekistánu k takzvaným výslechům ve třetích zemích, to samé letadlo s registrací černý Gulfstream, tak tímto letadlem ho potají v noci na Velký pátek, na největší křesťanský pátek, ho odvezli do Spojených států v tichosti, v tajnosti. A v zápětí několik týdnů poté pan ministr spravedlnosti, pan Pelikán, rezignoval na svoji funkci, že už prý v politice nechce být. A proč? A z jakého důvodu? No, protože to, co udělal, bylo nezákonné. Jako ministr posvětil vydání člověka, který byl v ochranném azylovém řízení, do země, kde mu hrozí, tomu Nikulinovi, dlouholeté vězení za údajné hackování a hacking proti americkým serverům a tak dále a tak dále, ale o to nejde. Zkrátka, ministr spravedlnosti porušil a pošlapal mezinárodní právo na ochranu azylu a lidí, kteří jsou pod azylem a v azylovém řízení. Protože v té době azylové řízení pana Nikulina ještě nebylo skončeno. Naprostý skandál. No a pouhé 4 dny po vystoupení pana Rajena v poslanecké sněmovně České republiky, kde sklidil frenetický potlesk od většiny poslanců. Frenetický. Trestuhodně i od členů SPD. To jste si možná všimli v tom záznamu. Mě musela hampa fackovat. No, taková je pravda, taková je realita. A co to znamená? Že jsme úplně v prdeli, dámy a pánové. A jako omluvte mě za toto zhodnocení velmi jadrné, ale není cesty, když máte okolo sebe tolik zrádců. To je to hlavní, ze kterého se mi chce zvracet. Chápete? Souvislosti. Dívat se na to, co dělají jednotlivé politické strany, jednotliví politici, zástupci prý národa, národních zájmů, jak se potom chovají před zástupcem amerického Deep State a šéfa amerického kongresu. Když se vydává člověk americkému soudnímu systému ve chvíli, kdy daná osoba je stále ještě pod ochranou azylového řízení. Česko snese všecko. Takové zhodnocení. A co chcete měnit? Chápete? Takhle. No a lidé potom píšou a jsou úplně z toho zděšení a že jak se mají některé věci řešit a jak z této situace ven a v jiných souvislostech a v mnoha dalších souvislostech. Ale má to velkou souvislost právě s tím, že když lidé rezignují na politický proces a nechodí k volbám, a to je jedno, že jsou to volby jenom v uvozovkách do komunálu, anebo jenom do toho senátu, tak zkrátka tím rezignujete na svůj vlastní národ a oni přebírají kontrolu nad procesy. A když říkám oni, tak myslím ty dvě skupiny, o kterých jsme mluvili před chvílí, to znamená, buď jsou to americké elity, to znamená neokonzervativci, anebo jsou to globalisté. Jedna nebo druhá strana. A víte, potom, když dojde na lámání chleba v zásadní chvíli, v zásadním okamžiku a začnou se odhalovat
kádry, charaktery, skončí volby a slyšíte, že někdo, místopředseda jedné strany, řekne, že nechtěli nikdy vystupovat z NATO a kdyby ano, tak by to nedoporučili. A nebo máte takovou situaci, kdy najednou zjistíte, že místo toho, aby na čele kandidátky v Praze byl člověk, který si to zaslouží, pan Kobza, tak místo něho je tam nasazen jako jednička velmistr Ordo Pragensis a pan Kobza je až na druhém místě. Facka do tváře všem vlastencům, i těm, kteří chodí na ta rádia a poslouchají pana Kobzu a jeho názory a pěkné rozhovory, které dává. A potom vidíte, jak to dopadne. A potom vidíte, že na Praze 1 polovina kandidátů byla vyškrtnuta, protože si nezařídili trvalé bydliště, trvalý pobyt. A v Praze tedy. A potom skončí volby a vidíte, že na Kladně se uzavírá koalice s TOP 09 a uzavírá se koalice s Lidovou stranou a s Lidovci, já nevím, s kým vším ještě, a ODSka přijdou signály, které říkají, že ano, je to dobře, jsme rádi, že tam máme koalici, zazní od pana předsedy. No, a to už je tolik jobových zvěstí, že to už nejde vysvětlit. To už je nevysvětlitelný. To už nemůžete vysvětlit těm lidem, kteří se ptají, jak je to možné. Všechny tyhle ty věci, všechny tyhle ty jobovy zvěstí. To už nejde vysvětlit prostě. No a co to způsobuje? No to potom způsobuje deziluzi. A to je nebezpečný faktor, protože ta deziluze potom vede k tomu, že ti lidé rezignují na politický proces. Příště k těm volbám už vůbec nepůjdou. A co horší, když se objeví nějaká strana, která to bude myslet opravdu křišťálově dobře, ale opravdu nejenom jako, ale opravdu bude mít pro národní ukotvení, no tak už nedostane ty hlasy těch lidí, protože už nikdo nebude těm politikům věřit. Protože si řeknou, vidíte, a tady jsme věřili a takhle to dopadlo. A tady jsme měli nějaké politické ukotvení a takhle to dopadlo. A jaký to má smysl? Je třeba si uvědomit, že tohleto není poprvé. Už byly různé snahy o změnu politických kádrů, o změnu politických procesů. Na přelomu tisíciletí to byla strana, která vznikla z ničeho okolo pana Rumla, jmenovala se USDU, Unie svobody, demokratická Evropská unie, nebo nevím, jak to zkrátka vůbec co to znamenalo, už to ani nepamatuju. Tak jako získali voliče, a pak se ukázalo, že to žádná změna není. A potom přišla další strana, strana zelených. Také naděje, že ta strana něco změní. No a nakonec to dopadlo šíleně se zelenými. Však si vzpomínáte na pana Bursíka, ty kauzy okolo a Kateřina Žák a ta další, no něco neskutečného. No a takže zase lidi zklamaní. No a pak přišla další snaha o změnu, Věci veřejné. A zase lidé byli nadšení a zase, že bude nějaká změna. No a víme pan Vít Bárta a všechno to, ty akce, které proti němu byly rozjeté, potom, když on byl ministrem a tak dále a tak dále. A zase se to rozpadlo. A rozbití zevnitř, strana lidem, která byla vytvořena za účelem rozbití věcí veřejných. No to si všechno pamatujete, tohleto. A mezi tím vznikla ještě jedna strana, na kterou jsme úplně zapomněli. Když pan Kalousek byl odejít z KDU-ČSL poté, co se snažil s panem Paroubkem vytvořit koalici za podpory komunistů, tak vznikla ještě jedna strana, TOP 09, také z ničeho. No, ta také měla nějaký úspěch, také všichni čekali nějakou změnu a... No vidíte, a teď máte jinou změnu, teď máte hnutí ANO, a máte i SPD a máte i Piráty a najednou se to všechno začíná přeskupovat úplně do jiných struktur a do úplně jiných obrysů. A
přesunují se voličské základny daleko více než v dobách zelených a v dobách věcí veřejných. Voličská základna se úplně překresluje. Už to není o tom, že někdo volí levici a pravici, ale už je to o tom, že někdo volí pro národní ukotvení a někdo volí neoliberální ukotvení. To znamená, už to není pravice, levice, ale je to pro národní a neoliberální. No a když půjdete opravdu do důsledku hodnocení toho, kdo opravdu je pronárodní nyní momentálně v parlamentu, v této chvíli, skutečně pronárodní, no tak si musíme říct, co to je tedy to být pronárodní. No to pronárodní je, že budete podporovat především národní zájmy, že nebudete podporovat koalice a setrvávání v mocenských spolcích s těmi, kteří chtějí přivést Českou republiku do takzvané nové Evropy. No a zároveň nebudete akceptovat Severoatlantickou alianci, která jediné, co přináší České republice a našim rodinám, jsou zinkové rakve zavražděných a zabitých českých vojáků v Afghánistánu. A na tomto všem se podepisují ty strany, které nechtějí anebo nevidí důvod pro vystupování ze Severoatlantické aliance. A které ty strany to jsou, které nechtějí až tak úplně hned teď vystupovat ze Severoatlantické aliance? Které strany mají dost velkou páku na to, aby mohly zatlačit na vládu a vynutit a vydupat si kroky k ukončení participace České republiky v Severoatlantické alianci? No, máme tam přece jednu stranu, která díky svým hlasům umožnila vznik současné vládě, jsou to komunisté, a oni to neudělají. Oni zkrátka jsou rádi v těch pozicích, v jakých tam jsou, a nechávají fungovat systém řízení, kdy nejenom, že se neomezují, ale dokonce se navyšují zahraniční mise armády České republiky pod hlavičkou NATO. A výsledkem jsou zinkové rakve s českými vojáky z Afghánistánu. No, takže znovu, lidé vloží důvěru a dočkají se podrazu a zrady. A potom se někdo diví na sjezdu strany. Soudruzi se diví, že ztrácejí voliče. Oni se diví. Něco neuvěřitelného. Jako by to nechápali. Takže já bych to jenom takhle uzavřel, trošku skepticky, trošku neradostně. Samozřejmě, že nic nekončí, pouze znovu je to frontální čelní střet s tvrdou realitou. Všechno začíná zapadat jako skládačka, jako puzzle do sebe, jednotlivé dílky naprosto dokonale. A politika už dneska je jenom o tom, jestli jdete s globalisty, anebo jestli jdete z neokony. Nic jiného už dneska vlastně se neordinuje v politické nabídce onoho gastronomického bufetu, ze kterého nám je úplně na zvracení. Protože to málo, to třetí možné menu, které bychom si mohli dát, to znamená nabídka národních a vlasteneckých tezí, se mlátí a motá někde hodně dole pod 5% hranicí vstupu do sněmovny, a nebo dokonce se mlátí u různých soudů a v různých procesech kvůli různým výrokům a tak dále a tak dále a tak dále. Všichni víte, o kom hovořím. Takže v takové situaci prosazování pronárodních tezí do značné míry šílenství, bláznovství, hazard, činnost disentu a pokud o tom píšete, tak ještě provozování samizdatu. Nebo když o tom vysíláte, nebo když o tom mluvíme na rádiu. Tedy samizdatová činnost.
popisování něčeho, co není povoleno, nebo už brzy nebude povoleno, vytváření určitých obrazů, které nemají být umožněny k vysílání, k publikování, aby se o nich raději pro Boha nikdo nedozvěděl. Protože pravda bolí jako rozbité střepy iluzí, obrovské vázy, kterou rozbijete a potom se na ní díváte a musíte ty střepy dávat dohromady a budete doufat, že něco z toho znovu vznikne, ale po druhé už se nepořežete. To je na tom to smutné. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, dali bychom si přestávku, já nevím, nějaká písnička, pětiminutová, šestiminutová, a v druhé hodině bychom se pustili do dalších témat. Co říkáš? Dobře, určitě, VK, tak my si dáme pauzu. Posluchači, milí posluchači, můžete se jít osvěžit, popřípadě něco zobnout, buď kebaby s německými globalisty, s bruselskými globalisty, nebo hamburgery s americkými neokony. Po případě budete-li chtít svíčkovou nebo knedlo zelo, což už takhle večer není příliš, řekněme, zdravé, tak to budete právě v rámci pro národního menu z toho bufetu, který tady VK zmiňoval. Každopádně, abych jenom doplnil nakonec další informací, že jak jsem to probíral Pavla Zemana, tak Pavel Zeman si kromě dalšího ze dvou náměstků, nebo druhého ze dvou náměstků vedle Igora Stříže zvolil Stanislava Mečla. A Stanislav Mečil měl potom blízko k ministru spravedlnosti Robertu Pelikánovi. A setkali jsme se s jeho jménem, se Stanislavem Mečlem, v rámci té kauzy Evgenie Nikulina na spravodajské hře, která kolem něj byla rozehraná v rámci té paní z Gruzie z Karlových Varů s jménem Asmat Šanava. Takže v podstatě Stanislav Mečel potom přešel v rámci asistování od Pavla Zemana z nejvyššího soudu do struktur ministerstva spravedlnosti právě k Robertu Pelikánovi, angažoval se právě v této kauze Evgenie Nikulina, takže to je jenom jakoby dokreslení v rámci těch propojení s americkými řídícími strukturami neokony a tak dále. No, dáme si teda písničku, Jirko. Ano, mám připravené dvě písničky, vyjdou na nějakých 7 minut a za nějakých 7 minut se vrátíme do prostřední části pořadu Hovory od Klábosnice. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže vítejte do prostřední části pořadu Hovory od Klábosnice. Vítku, pane VK, slyšíme se? Ano, slyšíme. Nevím, jestli mám dobrý mikrofon nebo zapnutý. No, jsi slyšet v pořádku, jenom slyším pana VK. Tak, VK tady jsem... ještě... Ano. Zřejmě není. Jinak jsem chtěl podotknout, že vybírám písničku. Jsem tady, už jsem tady. Tak. Takže slyšíme se dobře a ještě než vám předám slovo, tak bych chtěl zmínit, že vybírám písničky nejenom kvůli muzice, ale i kvůli textům. A slovo je vaše. Děkuji, Jirko. Já jenom ti chci taky poděkovat za Queeny, za Freddie Mercuryho, protože 24. listopadu bude další výročí jeho úmrtí. 24. listopadu 1991 si budeme připomínat, takže to určitě sedí. The show must go on. My také budeme v naší show pokračovat a posuneme se k dalšímu tématu. V sobotu 27. října vstoupil jistý 46-letý Robert G.
jak se jmenoval, Bowers, do chasidské synagogy Tree of Life v Pittsburghu v Pensylvánii ve Spojených státech amerických a postřílel tam 11 židovských hostů. V synagoze právě probíhal ranní sabat. Útočník vstoupil do synagogy, podle svědků zvolal, že všichni židé musí zemřít a začal střílet. Pozabíjel celkem 11 hostů ranního sabatu a dalších 16 zranil. Celý případ de facto okamžitě překryl mediální maskírovku s balíčkovými bombami, která se nepovedla. Americké televize začaly zpochybňovat oficiální verzi, kterou sama média původně vypustila. Balíčkovým bombám americká veřejnost totiž neuvěřila a tak přišel plán B, střelba v synagoze. Podle jakých poznatků VK můžeme dospět k přesvědčení nebo k názoru, že se jednalo o plán proti Donaldu Trumpovi před americkými kongresovými volbami, kde hrozí, že republikáni reálně ztratí většinu míst v nebo většinu křesel v dolní komoře kongresu, to znamená sněmovně reprezentantů, anebo že se jednalo o nějakou spontánní akci osamělého, odsamoceného šílence? No tak mně je naprosto jasné, nebo každé musí být jasné, že jestliže jde o volby a máte několik dnů řádově, protože volby budou už příští úterý 6., tak že někdo začne rozesílat balíčkové bomby představitelům demokratické strany, tak každému přece musí dojít, že tohleto hlavně poškodí republikány a to znamená poškodí to zájmy Donalda Trumpa. Naprosto logické. Kdo by to tedy udělal? Kdo by byl takový blázen? No, samozřejmě, že takový blázen se najít může, jenže aby ta scenérie, aby ten případ byl pravdivý, aby ho bylo možné vůbec považovat za pravdivý, no tak především v něm nesmí být systémové a věcné rozpory a nedostatky, které, nebo o kterých nás informují mainstreamová média ve Spojených státech. Pokud jde o ty balíčky, tak na těch balíčkách chyběla poštovní razítka, veškeré nebo jakékoliv poštovní označení. A co je zajímavé, tak americká státní pošta v pondělí uvedla, že nikdy tyto balíčky neprošly její poštovní přepravou. To znamená, je jasné, že ty balíčky nebyly z Floridy do New Yorku a do Washington DC odeslány poštou, ale někým úplně jiným. To znamená nějakým člověkem, který byl ochotný ty balíčky převzít do své soukromé přepravy. A nebyl to kurýr. Protože i kurýr musí ten balíček označit. Musí tam dát nálepky, přepravní čárové kódy a tak dále a tak dále. A že někdo převeze nějaký balíček bez označení, to může se provádět jenom tak, že někdo někomu dá balíček a řekne mu, hele, tady ho máš a dovez ho tam a tam na to místo. A tady těch balíčků mám 5, nebo 8, nebo 10 a rozdej je na tady ty adresy. A informace o tom, kdo to byl, kdo to udělal, nikde v amerických médiích nezaznívají. Zkrátka o tom se mlčí, přechází se to trapným mlčením, protože je jasné, že tam chybí nějaký článek, že kdo rozvezl ty balíčky, když ten údajný podezřelý pán jakéhosi zvláštního původu, který, já nevím, provozoval zvláštní věci a že to byl prý nějaký neúspěšný podnikatel a tohle to všechno, ale velký zastánce Donalda Trumpa a jeho dodávka oblepená pro trumpovskými plakáty a naopak antidemokratickými a antihillerovskými symboly je naprosto výmluvná. To znamená, že je to člověk, který je vykreslen jako člověk, který je plný nenávisti a který de facto je produktem Trumpovy nenávistné politiky vůči demokratům. Je to tak trapné a tak průhledné, že to je zorchestrované a zinscenované, že tomu ani Američané nevěří. Takže muselo přijít něco naprosto jiného. Střelba v synagoze. Ve Spojených státech, když někdo začne střílet na Židy, tak všechna média jsou okamžitě vzhůru, okamžitě na nohou. Proč? No protože všechna americká média vlastní židovské rodiny. To je útok na ně. To znamená, všechna média se toho okamžitě chytnou. Problém je v tom,
že, jak už říká Valery Pjakin, je to debíly, tak to platí o této kauze. Jak totiž se ozvali očití svědci z Pittsburghu Alexi Jonesovi do jeho show, kterou odvysílal, tak tam došlo k neuvěřitelným věcem. Ve chvíli, kdy ještě stála policie, zásahová jednotka před tou synagogou a snažili se vyjednávat s tím člověkem vevnitř, který tam údajně tedy zabil těch 11 lidí, tak v té chvíli už veškeré informace o tom, kolik lidí je zastřeleno, běžely na CNN v tom daném okamžiku. To znamená, jak to mohli vědět, když ještě policie nebyla na místě činu, teprve vyjednávali s útočníkem. A nikdo z těch lidí, kteří byli vevnitř, asi těžko mohl volat do CNN. CNN to potom zdůvodnila tím, že jeden z telefonujících, že byl právě člověkem, který byl uvnitř v té synagoze a že informoval CNN zevnitř, kolik mrtvých tam je. To znamená, že tady ten jeden z těch, který byl uvnitř, se zřejmě postavil, zvednul se a šel ty mrtvoly spočítat. Ve strachu o svůj vlastní život potom vzal mobilní telefon a zavolal CNN a poskytl jim zprávu o tom, kolik lidí bylo zabito. No, zkrátka, pokud si někdo myslí, že když vtrhne do synagogy nebo do jakéhokoliv místa útočník se zbraní a začne střílet lidi, kontrolní otázka, kolik z vás se postaví, začne chodit okolo a počítat mrtvoly a když je spočítá, tak zvedne telefon a začne volat do televize. Chápete? To, co to znamená? No, že opět dělají z Američanů úplné debily. Vrcholem této neuvěřitelné scénky je to, že na scéně se po celý den neobjevil vůz koroner. Ve Spojených státech totiž není možné mrtvoly převážet v záchranných vozech. Pokud je osoba mrtvá, musí přijet koroner. Nemůže být mrtvola odvezená sanitkou záchranné služby. Na místě ovšem byla viděna pouze jedna sanitka, jeden vůz záchranné služby a byl tam viděn vůz speciálního záchranného systému, to je něco napůl jako hasiči a záchranáři dohromady. Takže pouze tyto dva vozy tam byly vidět. Zkrátka nikde nebyly vozy koronera, nikde nebyly žádné rakve. Pouze bylo vidět, jak přináší na nosítkách nějaké lidi, kteří jsou přikryti plachtami, těmi termofoliemi. Překrytí. Nejsou vidět hlavy, nic, ani nohy, nic, úplně překrytí a na nosítkách jsou nandaváni do aut. To, že jsou překrytí úplně přes hlavu, znamená, že to mají být ty takzvané údajné mrtvoly. Jenže ty se nemůžou z místa činu převážet sanitním vozem. S těmi mrtvolami se nesmí hýbat, musí přijet koroner, místo činu nafotit, policie musí oblast uzavřít, nafotit a teprve, když jsou zaznamenány fotografie a všechna místa činu a tady to všechno, tak teprve potom můžou ta těla být naložena do rakví a koroner si je odveze. Jenže na místě žádný koroner nebyl. Žádné rakve. Žádní zřízenci koronera. Nic. Jenom jedna sanitka, která odvážela na nosítkách nějaké postavy, které ležely, nějaké osoby, které byly celé zakryté termofolií. Nebylo vidět, kdo to je, co to je. A nakládali je do těch vozů záchranné služby. Takže co to znamená? No zase si dělá někdo z Američanů prdel a dobrý den. No a jak potom máte věřit médiím? Chápete? A tohle to zaznívá kde? No, zaznívá to u Alexe Jonese, zaznívá to od lidí na Alternativě, lidé křičí a řvou, aby se tady ty pravdivé informace dostaly na veřejnost, ale dostanou se ty informace jenom pár lidem. Jenom ti, kteří poslouchají toho cenzurovaného a odstavovaného Alexe Jonese, který nesmí publikovat už ani na YouTube, ani na Twitteru, ani na Facebooku, ani na dalších platformách, všechno mu obstavili,
Takže se to dozví jenom určitá skupina lidí, ale mainstream žije ve virtuální realitě, kterou mu naservírují a naordinují americká média, která jsou vlastněna právě židovskými rodinami. Takže střelba na židy v synagoze. Spouštěcí mechanismus, který má zase vykreslit zlého Donalda Trumpa, to znamená člověka, který je tak, řekněme, záštiplný, tak útočí proti těm demokratickým hodnotám, že dokáže zradikalizovat své vlastní voliče, kteří potom jdou a prý střílí do židů v synagoze během šábesu. Chápete? A takovýhle je narrativ na amerických mainstreamových médiích. V čem se ten narrativ liší třeba od České televize nebo dalších mainstreamových médií v České republice? Naprosto v ničem. Akorát se liší v intenzitě. V České republice ještě nikdo v Praze do synagogy nenakvačil, ještě nikdo tam nepostřílel židy. A to je jediný rozdíl. To znamená, ta intenzita není ještě taková jako ve Spojených státech, ale jinak se to naprosto v ničem neliší. Zkrátka manipulace s veřejným míněním, aby lidé si mysleli něco úplně jiného, než co je ve skutečnosti pravda. A kdokoliv se snaží informovat o věcech tak, jak to je, tak dostane psí hlavu, nálepku, proruské médium, dezinformační server, konspirační server. A dostává se do zpráv a čtvrtletních zpráv o stavu extremismu v České republice. Právě ve středu ministerstvo vnitra České republiky uveřejnilo zprávu o stavu extremismu v ČR za třetí čtvrtletí a zase je tam Aeronet. A tentokrát v souvislosti s tím, že jsme si dovolili upozornit na to, že na čelní kandidátce na Praze 1 je velmistr židozednářské lože Ordo Pragensis, pan Beran. Za to. A to psali i Novinky, že... nebo to psali i Dnes, ne? Nebo kdo to psal? No, já nevím, já to nesleduju, protože... No jasně, ale to psal i Dnes, to psal normálně i Dnes, ano, tohle. A to je v pohodě, jo? Samozřejmě, ale my jsme se dostali do zprávy ministerstva vnitra kvůli tomu, že jsme na to upozornili, i přesto, že jsme prý dříve podporovali SPD a mají z toho radost, na vnitru z toho mají radost, že jsme skritizovali nasazení velmistra na čelo kandidátky. A nevím, jak si to máme vysvětlit. V redakci jsme to probírali, já jsem se na to díval, já nevím, jak si to mám vysvětlit. Jako, je to zase další jakoby takový pokus jako ukázat na to, jako kdyby snad jako my jsme nějakým způsobem měli nést jako psí hlavu za to, že uvnitř SPD na kandidátky někdo nasazuje nějaké lidi a my na to upozorňujeme a tím jako že něco ovlivňujeme, nebo co. Však to byly informace, které jako první uveřejnili Lidové noviny, které uveřejnili jako první tu informaci, že na kandidátce v Praze SPD na Praze 1 se objeví. To byla jejich práce. A já jsem o tom pouze napsal článek o tom, že mě to opravdu jako znepokojuje, že takhle jako opravdu ne, takhle by to nemělo fungovat, protože se mi velmi se mě dotklo, že pan Kobza, který by si zasloužil mít tu jedničku, to znamená být jako jednička na té kandidáce, takže byl odsunutý až na druhé místo a místo něho tam byl dosazen někdo, kdo prostě, nezlobte se na mě, tam nemá co pohledávat, pokud nechce nasrat vlastence a národovce. Jako jestli budeme volit zednáře a členy velkoloží, no tak no to si snad někdo dělá prdel, ne? V té straně. A kdo za to nese zodpovědnost, že tam chybělo, že polovina kandidátky na Praze 1, že vypadla v den voleb z kandidátky, protože nesplnili zákon a neměli trvalé bydliště v té Praze? Co to je za šlendrián? Chápete? Jako podporovat, chápete? A oni z toho mají radost navnitru. Proto nás tam zase dali do té výroční zprávy s takovým jakoby
takovou radostí, jako, na mě to působí jako radostně, že to tam napsali, že vidíte, Aeronet kritizuje Okamuru, protože má židozednáře na čele kandidátky na Praze 1 a oni, a dříve Aeronet jako byl pro. Ano, my jsme dříve byli pro. My jsme podporovali SPD. No, dříve ano. Před, já nevím, rokem a půl. No, tohleto. A takovýhle věci, a takovýhle závěry jsou potom z toho. No proč? No protože se nestydíme za sebe reflexy. No byla to chyba, no. Kdybych viděl před rokem a půl, že budou probíhat procesy, které probíhají uvnitř a budou se dít takovýhle věci, no tak to bych si ani koho neopřel o nějaký takový projekt. A mnoho lidí věřilo. A mnoho věří do dneška a věří a mají stále naději, že budou nějaký změny, že se něco změní, ale změna není strana. Protože záleží na lidech, kteří tu změnu dělají. A já, když tam vidím lidi, ze kterých jim z úst vypadávají výroky o NATO, jaké vypadávají, anebo kteří dosazují z vlastního rozhodnutí různé zednáře do pražských kandidátek, protože to bylo z rozhodnutí pana Okamury. Jeho rozhodnutí. To je zase tu informace z mainstreamu. V tom článku na Lidovkách to bylo přímo pan Beran to uvedl v rozhovoru pro Lidové noviny, že s touto nabídkou za ním přišel pan Tomio Okamura. To není tak, že pan Beran by se cpal na kandidátku SPD, že tam chce být mermomocí. Ne, ne, ne. Ta nabídka přišla od pana Okamury, který mu ji přinesl. Znamená, to byla aktivizace, aktivita od pana Okamury. A já tomu nerozumím, já to nechápu. Když už tedy je to odborník na energetiku, jak tedy je prohlašováno a tak dále, může být odborník, já to nikomu neberu, že je odborník na energetiku pan Beran, dobře, v pořádku, ale nikdo ho nezná, nikdo o něm nic neví, kromě snad lidí, kteří jsou zasvěcení skrze pražské svatavy, tak oni ho znají, ale nikdo jiný ve straně ho nezná a je naprosto alarmující, že v tom čele na tom prvním místě nebyl pan Kobza, protože aspoň tím by byl vydán signál celé členské základně, že vidíte, vy když se budete snažit a budete dělat dobrou práci, vy budete mít to první místo na té kandidáce, podle zásluh, ne podle toho, jestli jste členy nějaké zednářské lože a nějaké svatavy do prdele práce. Takhle tvrdě se musí na ty politiky. Ne, že je budete zbožňovat, ne, že je budete milovat, musíte je kontrolovat a tvrdě. A když uhnou, tak přes držku. Hned. Až spadnou na zem. Tvrdě na ně musíte. Protože ten politik musí nést rány zepředu, zezadu, zleva, zprava. Protože bude muset odolávat nepřátelům v politice. A on nesmí uhnout a zradit přímo vlastní volební principy a vlastní hodnotové principy. Představte si, jenom si představte, kdyby Svobodný vysílač nebo Aeronet, kdybychom začali pracovat s někým z neziskovky evropské hodnoty a řekli bychom, no on je to kvalitní kádr, on rozumí ekonomice. Tak byste nás všichni roztrhali a roznesli v zubech. Nás jo, nás ano. Ale proč je to tolerováno panu Tomiovi Okamurovi? Proč mu to tolerujete? Chápete? To je licoměrnost. To je to důležité. To znamená, hodnotíte někoho takto a druhého takto licoměrně. Někomu měříte tak a jinému měříte tak. Toto já nesnáším, to nenávidím. Licoměrnost u politiky je druhá největší vlastnost hned po křivopáteřnosti a schopnosti měnit názory politické zásady podle toho, jestli přijde větší nebo menší nabídka v rámci politického kšeftaření, takzvaných kompromisů. A je jasné, že v politice musí přicházet kompromisy. To je jasné. Ale nesmíte a nemůžete nikdy ustupovat z určitých ideových, hlavně ideových zásadových bodů, kterými vysíláte signál k vlastní voličské základně. To je to důležité. A úplně to samé, co teď říkáme o
Tomiovi a SPD, tak bychom mohli říkat o komunistech. Úplně to samé. Jak chcete, aby vás volili vlastní voliči, když ve chvíli, kdy dojde na lámání chleba o Afghánistánu, o navyšování misí a o vzniku vlády Andreje Babiše, tak cuknete a uhnete a ustoupíte z hlavního tématického odporu proti NATO a souhlasíte s navyšováním misí. A schválíte tu vládu. A výsledkem je co? Že po několika měsících, co jste tu vládu schválili, tak letadla přivezla z Afghánistánu už 4 soudruzy. Už 4 zinkové rakve s českými vojáky. I vy na to máte určitý podíl. Za to, že jste umožnili navyšování misí. A tím pádem schválení vlády Andreje Babiše. I vy jste, máte tu zodpovědnost. Tak se nemůžete divit, že přicházíte o voliče ve volbách. A nemůžete se tvářit, že za to nemůžete. Protože podle ovoce poznáte je. A platí to i o těch, kteří volí komunisty, i ti, kteří volí SPD, i ti, kteří volí všechny ostatní strany. To znamená, my to můžeme pouze popisovat, co se děje, někdo z toho potom má radost, že co se děje a tak dále. No ale ve chvíli, kdy vám nevadí, co se děje na levé ruce, když na pravé ruce kážete něco jiného, no a potom tato licoměrnost vede k pokrytectví. No a pokrytectví to je derniéra každého slušného politika. To je můj názor, zatím si stojím. Takže já bych to tímto jenom ukončil, předal bych ti slovo Vítku a pustili bychom se ještě do dalšího tématu. No vidíš, VK, kam jsme skončili od americké politiky, v podstatě jsme se přešoupli na domácí scénu, ale to nevadí, možná tady zůstaneme. Já bych se tě ještě zeptal, kromě tedy toho posledního článku, na to můžeš potom navázat v rámci paní Richteříkové, co ona uveřejnila v souvislosti s důchody a tak podobně, na co si poukázal už v podstatě v první části našeho trojhodinového rozhovoru. To téma, které bych vyzdvihl rád teď, zejména proto, že se mu kdo ví proč, z jakého důvodu nevěnuje patřičná pozornost v médiích, kterých se to ale bezprostředně týká. Poslanecká sněmovna by měla schválit zákon, který může výraznou měrou omezit přístup občanů k informacím. Ta novela zákona o svobodném přístupu k informacím hrozí největším omezením práva na informace od roku 1989. V budoucnu by si novináři nebo občané nemohli takzvanou 106 zažádat o informace o průběhu trestního řízení. Měla by prostě smůlu, i kdyby na poskytnutí informace byl veřejný zájem. Šlo by třeba o nějakou korupční kauzu vrcholového politika, kde se soud táhne třeba dlouhé roky. Jako občané prostě bychom neměli právo ptát se na průběžné závěry soudu. To hlasování se přesunulo ze středy 31. října kvůli nepřítomnosti ministra vnitra Jana Hamáčka ČSSD na 14. listopad. My tady na jedné straně pozorujeme snahu o potírání alternativních nezávislých médií, na druhou stranu tady pozorujeme ještě určitou zvedající se nechuť politiků k tomu, aby se občané mohli nějakým způsobem dozvědět o informacích, které bychom podle politiků vidět neměli. Jakým způsobem si myslíš, VK, že to můžeme zasadit do aktuálního kontextu, protože tady tím budou poškozená nejenom tedy alternativní média, soustavně nějakým způsobem narušována, ale budou tím poškozena v podstatě všechna média, veškerá média jak mainstream. No, omezování informací a různé systémy přístupu a kontrolování a kdo co píše a tak dále a tak dále. V nějaké chvíli zkrátka to bude podobné jako ve Spojených státech, to znamená nejprve vás úplně odstřihnou od sociálních sítí. To znamená Alex Jones hodně oslovoval miliony posluchačů skrze takzvané teasery, které byly kopírované na sociální sítě, články a tak dále. To znamená, bylo to napsáno na Infowars.com, ale odtamtud po publikování je to překopírováno na sociální sítě, něco podobného, jako máme na Aeronetu, když publikujeme článek na Aeronetu, okamžitě se překopíruje na 3 sociální sítě, na Twitter, na Facebook a na Vkontakte, takže hned tam máte vlastně odkazy na ty články a jako u nás je to jinak, protože k nám chodí nejvíce lidí, i to vlastně z těch kompozitních reportů je to vidět, že k nám chodí nejvíce lidí
napřímo, máme 68%, k nám chodí napřímo, přímo z vyhledávače. To je velmi vysoký podíl lidí, kteří nás mají v záložkách, to znamená ostatní tvoří menšinu lidí, třeba jsou odkazy, prokliky a tak dále. A my, co máme vlastně těch 2 miliony 600 tisíc čtenářů, unikátních čtenářů za měsíc, tak je to věc, která nás jako zavazuje k další intenzivní práci. A my jsme teď dostali nabídku od Google, že máme vysoký trafik, jeden z nejvyšších v České republice, už 2 miliony 600 tisíc unikátních IP adres za měsíc přístup. A že jako jestli bychom měli zájem o takzvanou targetovanou reklamu a tak dále a tak dále. A my tohleto odmítáme, protože my bychom se tím pádem okamžitě stali médiem, které je závislé na korporátní reklamě společnosti Google. Tohle to já nebudu akceptovat, protože to je nebezpečná věc a věci, které jsou spojené s dalšími otázkami a tak dále. Nicméně blokování médií, to je v dnešní době otázkou především takzvaných procesů řízení. To znamená, že oni, když chtějí, aby některé informace nezaznívaly, tak oni to udělají tak, že začnou blokovat sdílení. To je v první instanci. Viděli jste, začali zahazovat od minulého prosince, leden, únor. V únoru jsme to odhalili na Aeronetu, jsme publikovali články. Tak oni zahazovali e-maily, které si lidé posílali v rámci bakalových freemailových serverů. Centrum.cz, Atlas.cz a Volný.cz. To zahazování těch e-mailů, nedoručování a tak dále a tak dále. To byl první krok. Druhý krok, to bylo v průběhu května nebo června. Možná si vzpomínáte, jak Twitter zablokoval náš server, zablokoval Parlamentní listy a asi dalších 20 alternativních serverů. Prostě nefungovalo nic. A my jsme psali, já jsem kontaktoval Twitter, jejich telefonickou podporu a tak dále a tak dále. A výsledkem bylo, že po nějakých asi 28 hodinách nás odblokovali a tak dále. Ale to byl jakýsi pokus o to, co to vyvolá. Protože se spustila velká kampaň, velká kauza. Takže oni to stáli, oni cukli a odblokovali nás, ale v případě Alexe Jonese už vidíte, že tam už je to natrvalo, tam už oni zašli, že ho úplně odřízli a když se tohleto okopíruje někdy do Evropy, to je otázka, protože my na těch, jak říkám, většina lidí k nám chodí přímo, napřímo, takže my nevidíme nebo nežijeme z toho, že by naše návštěvnost závisela na tom, kolik máme prokliků z Facebooku nebo z Twitteru. To jsou naprosto zanedbatelné. To je tam vlastně jenom kvůli vybraným skupinám lidí, kteří si to vynutili a vydupali, že musíte mít Twitter a Facebook, aby jsme vás mohli sledovat, když máte nový článek a tak dále. Ale není to nejdůležitější, takže bez toho se klidně obejdeme. Daleko horší je ovšem blokování na úrovni ISP, to znamená internetového poskytovatele připojení. My jsme v kontaktu s několika lidmi z České republiky, jsou to bývalí zákazníci a klienti sítě Carneval. Dříve se to jmenovalo Carneval, dneska se to jmenuje už jinak, ten operátor. A se tam objevují takové zvláštnosti, že zkrátka ti lidé se nemůžou přes tyhle ty jejich switche a takzvané gateporty připojit na Aeronet v některých dnech, v některých hodinách a tak dále. Je to nedostupné a není to nedostupné kvůli přetížení našeho serveru. Náš server není přetížený, ale oni se nedostanou. Oni jsou blokováni. A když potom to s nima komunikujeme a administrátor vlastně zjišťuje, co tam je za problém, tak vlastně zjišťujeme, že jsou tam ty problémy od více uživatelů hlášený. No a problém je většinou v DNS zóně, že jejich DNS server zkrátka blokuje Aeronet. To znamená resolver, takzvaný DNS server, nevrací odkaz na IP adresu a nedokáže vlastně obsloužit dotaz z webového prohlížeče. Takovéhle sviňárničky se už také zkoušejí. A už na úrovni operátorů. A tam už je to horší, protože pokud nejste technicky zdatní a nevíte, jak se změnit DNS server,
ve svém síťovém připojení svého síťového ovladače, ať už je to ve Windows, nebo v Apple macOS, nebo v Linuxu, tak se zkrátka nepřipojíte, protože nevíte, čím je to způsobeno. No a to je problém, protože lidé, kteří používají internet jenom jako spotřební nástroj a neumí vrtat do nastavení síťových protokolů a síťového připojení někde ve Windows a tak dále, no tak si nepomůžou. Mladí lidé, jako jsou geekové různí a studenti, no tak ti vědí, kam mají jít, samozřejmě se v tom vyznají, ale starší lidé 50, 60, 70 let, ti zůstanou úplně bez pomoci. A v mnoha případech se ani neodváží třeba žádat někoho o pomoc, protože se bojí, že navštěvují právě ten Aeronet. Ten proruský, jak se stydí. Dokonce i před vlastními dětmi nebo vnuky se stydí. Takže si nepomůžou a nikdo jim ani nepomůže. No a to už je potom problém. Takže to blokování přístupu k informacím v nějaké chvíli, jak daleko bude zaneseno, potom má zase nějaké jakoby protiopatření, to znamená vytvořit, já nevím, třeba více domén, více odkazů, měnit domény, zprovoznit nějakou webovou podobu na darknetu nebo na takzvaném dark webu, na Onion síti. Další možností je, že lidé se naučí používat Tor browser, což je velmi důležité pro servery a řekněme pro sítě, které jsou blokované. To je pomalý, to je hrozně pomalý, ale... No, jako pro načítání, takhle, pro načítání webu to ještě stačí. Jako jo. Není to pro streamování, ale pro nějaké načtení, jako když někdo se chce k něčemu dostat, tak jako dá se to použít. Je to trošku jako pain in the ass, samozřejmě, ale nevím, jak bych to teď řekl česky, aby to bylo slušné a neznělo to přímo úplně, aby to ta korelace nebyla úplně vulgární, ale jinými slovy, tohleto je otázka toho, do jaké míry bude americká státní moc dále ovládat procesy v České republice. To je důležité. No a proč je to důležité? Protože tyhle ty blokace, které probíhají ve Spojených státech, to je práce globalistů. To jsou globalčiky. To znamená ti, kteří jsou a jdou proti momentálně zájmům amerických neokonů. To je trošku schizofrenní postavení do značné míry, protože mnoha lidem splývá pojem vlastně globalisté, neokoni, neokonzervativci, americké elity a tak dále, a tak dále. A považují Američany za Američany jenom jako Američany, nikdo jiný. Zkrátka jedna rodina, všichni jsou stejní. To právě není pravda. Tohleto blokování mají na starosti ve Spojených státech, tedy jak blokují Alexe Jonese globalistické společnosti. Twitter, Facebook, Google, a všechny další, to jsou všechno globalistické společnosti, které majetkově ovládají globalistické sionistické rodiny. To je to hlavní. Včetně, a patří tam samozřejmě CNN, média, ABC, CBS a tak dále, židovské rodiny, sionisticky nastavené. To jsou jejich hlavní parkety a jejich hlavní turfy. To je jejich. Pokud jde o takzvané neokonzervativce, to je to důležité. To je takzvaná kongresová moc. To je kongres. Neokonzervativci jsou kongres. A u těch neokonzervativců je problém v tom, že oni prosazují něco, co je normálně považováno za výraz jako Pax Americana, to znamená globalizace na americký způsob. A tihleti chtějí prosazovat tento systém Pax Americana na celém světě, včetně těch zemí střední Evropy. A teď, jakou to má souvislost s těmito globalizovanými americkými médii, globalizovanými bankami a tak dále? No ten rozdíl je v tom, že, jak už jsem psal v tom předposledním článku o Židech a Židech s malým a velkým Ž, taky oni do značné míry spolu spolupracují a vzájemně se vycházejí vstříc. Američtí globalisté, to znamená, řekněme, ty rodiny sionistických struktur, které ovládají americká média, americké banky a zároveň americký kongres.
neokonzervativci. Ale ve skutečnosti oni oba dva, nebo tyto dva subjekty, sledují dva různé cíle. Velmi zásadně odlišné cíle. Sionisté sledují světovou vládu takzvaného světového židovstva. To jsou oni. A na druhé straně je kongres, který reprezentuje takzvané americké neokonzervativce. Z nichž mnozí, a já nechci říkat všichni, ale mnozí jsou financováni z Izraele. Skrze AIPAC. A Izrael v dnešním nastavení, v dnešním modelu je rozštěpený a rozpolcený do dvou systémů řízení. A tím se dostáváme k tomu předposlednímu článku na Aeronetu. To je to důležité. Ve chvíli, kdy se rozhoduje o tom, jaký osud má být určen Izraeli, tak tam se rozhoduje o tom, jestli máte před sebou globalisty, to znamená v sionistickém ukotvení, a nebo jestli před sebou máte neokonzervativce a lidi, kteří jsou nějakým způsobem napojeni na jiné struktury řízení. A pro laika, člověka, který k tomu přijde jako slepý k houslím, tak v tom nedokáže najít rozdíl. To je naprosto nemožné pro laika. To znamená, laik se na to dívá tím jednoduchým optickým pohledem. Trump je ten, který nechce tohleto. Nechce migraci do Spojených států, zastavuje migrační vlnu, tu karavanu, která jde z Hondurasu směrem k hranicím, to je on. No a pak jsou tam ti druzí, kteří tu migraci zase naopak chtějí. A to jsou ti, kteří jsou okolo Hillary Clinton, a to jsou tyhle ti, kteří vlastně tomu jako napomáhají. Ale ve skutečnosti tenhle ten proces je mnohem komplikovanější, protože ti, kteří podporují tu karavanu, tak jsou jak globalisté, tak jsou to i ti konzervativci. Protože oba dva jdou po krku Donaldu Trumpovi. A skupin moci, kteří jsou okolo něho. Okolo chasidských židů, okolo skupiny Chabad Lubavič, která kontroluje ruský židovský kongres. A můžeme mluvit i o kongresu celosvětovém Ronalda Lodra. To je všechno jedna rodina. To znamená, je to co? Je to boj mezi židy s malým ž a židy s velkým ž. A tohleto, když si uvědomíte, tak zjistíte, že skupiny gojímů, nežidů, mezi sebou se mlátí a rvou o moc ve jménu jedné nebo druhé skupiny z Ž. Jsou na jejich výplatních páskách, na jejich payrolech. Jedni nebo druzí. A teď mluvíme jak o těch, kteří jsou na straně té Hillary, tak i na straně toho Trumpa. To znamená, že hledat v tom nějaké spásné středobodové ukotvení, že toto je to, jak by to mělo být, no tak to samozřejmě nemůžeme. Zase si můžeme jenom vybrat to, co je horší. To, co je horší, anebo to, co je méně horší. Zase jsme u toho. Jako v Evropě s rozdělením proti globalizaci, anebo proamericky, pro neokonsky, tak i v té Americe je to rozhodnutí o tom, jestli pro globalčiky a nebo pro ty, kteří momentálně dneska jakoby reprezentují nějaké ukotvení, které se pohybuje okolo Donalda Trumpa. No a kde tam je prostor pro skutečně svobodnou, nezávislou, suverénní, ale zároveň neagresivní a neimperiální Ameriku. Kde tam je prostor? Naprosto nikde. Protože takových politiků, kteří by to splňovali, je tam několik. Je tam Ron Paul, je tam Paul Craig Roberts, jsou tam další figury, které by toto splňovaly, ale zkrátka se nedostanou k systému řízení, protože nejsou na jednom seznamu,
nejsou na jedné straně nebo na druhé. Proto ten systém toho dualismu v Americe není náhodný. To znamená, že tam je demokratická strana, republikánská. To je hra na řízení. Obě dvě strany jsou totiž sponzorovány stejnými dvěma skupinami. Jak globalistickými sionisty, tak i takzvanými, no můžeme jim říkat v dnešní době už Trumpovci nebo lidé nebo zdroje, které jsou okolo Donalda Trumpa, ale to je prostě, když se na to podíváte jenom trošku víc do hloubky, tak tam vidíte spousty zájmů nejrůznějších židovských organizací, které mají chasidské ukotvení, mají sionistické ukotvení. Jsou tam skupiny, které zastřešují zájmy Izraele a potom tam máte skupiny, které zastřešují zájmy také Izraele. Jenže každá skupina s trochu s jiným cílem. AIPAC zaštiťuje takzvané sionisty, to znamená vznik velkého Izraele, to jsou oni, AIPAC, a druhá skupina, to je Chabad Lubavitch, chasidé, ty zase usilují o vznik Izraele s Jeruzalémem jako hlavním a konečným městem, hlavním městem Židů. No a člověk, který se o to nezajímá, tak k tomu potom přijde a řekne, no vždyť oni vlastně chtějí obě dvě skupiny úplně to samé. No a to právě není pravda, protože sionisté usilují o celosvětovou sionistickou vládu, která bude ukotvená na vyvolání takzvaného holokaustu 2.0. To znamená, že židovský národ bude zničen ve své domovině v Izraeli podle proroctví v Talmudu, kdy nad zemi izraelskou, nad zemi judskou vyjde 7 sluncí, což si asi dovedete představit, co tím je myšleno. To znamená 7 termonukleárních explozí, které srovnají zemi judskou se zemí, změní je na spáleniště a vyhladí židovský národ v daném místě v jednom největším a nejstrašnějším holokaustu. Po tomto úderu Bůh sestoupí na úpatí Chrámové hory a jako odškodnění národu Židů udělí vládu nad celou zemí. Zde vy vládnout budete vy, synové židovského národa. Od obzoru k obzoru. No a oni tohleto prosazují. To je takzvaný, tohleto, co teď jsem říkal, to je takzvaný talmudický výklad Tóry, zvaného konečného, nebo konečná vize osudu židovského národa. To znamená, chasidé sledují cíl židovského národa ve vybudování vlastního státu, kde budou vládnout z Chrámové hory a tam to končí jejich cíl, to znamená, to je jejich cíl. Izrael jako nejmocnější země světa. V tom je ta odlišnost. Sionisté chtějí Izrael obětovat pro vyvolání holokaustu 2.0, aby následně došlo ke splnění proroctví o odevzdání planety Země z rukou Boha do vládnutí Židů. Tady už tohleto, kdybychom měli jenom nějak rozebírat, nějak do hloubky, tak je třeba si uvědomit, že někomu to může připadat jako proroctví. Problém je v tom, že ona je to zpráva de facto z budoucnosti, protože oni mají přístup k určitým prostředkům řízení, kde v rámci určitých systémů oni vidí, co se skutečně stane, k čemu co následuje. Toto tajemství bylo sděleno právě jenom Židům. Oni mají přístup k těmhletěm takzvaným průzorům, projektorům globálním v rámci jednotlivých jam a děr, které oni mají rozdělené po světě v různých místech. Ty otvory, to jsou takzvané mahrály a tam oni vidí vlastně v systému časového zakřivení to, co je očekáváno, znamená systémy řízení. Proto oni jsou tak bohatí a Židé nikdy neschudnou. Oni vidí úrokové sazby, které budou za 2 roky, za 3 roky,
kdo vyhraje, jaký zápas a tak dále. Tímto oni kontrolují v tomto zakřivení tohoto časoprostoru, oni kontrolují všechny procesy, protože nemůžete proti ním mít, protože oni vidí, co bude. No, tyhle ty informace a další budou právě v té nové knize a já už teď zase předesílám, že snad v polovině prosince by měla být kniha už k dispozici v obchodě. takže protože jsem dostal několik e-mailů, zase se ptají lidé, kdy bude kniha, takže já říkám nejpozději na Vánoce, že už by snad měla být. A tam právě budou některé i tyto informace, které jsou velmi jakoby pokročením určitého procesu syndikátu i v napojení na to, co se vlastně ve skutečnosti zkoumá ve švýcarském CERNu. Proč je tak CERN, proč je tak důležitý, proč oni otevírají další oko Mahrálu v CERNu, z jakého důvodu, proč potřebují v CERNu další Mahrál. Tohleto zacházíme už do dalších diskuzí, to nebudu prodlužovat. Máme 21 hodin, dali bychom si teda nějakou přestávku, Vítku, já nevím, no, 6 minut a pustili bychom se potom přestávce do telefonických dotazů. Co říkáš? Určitě dáme obligátně dvě písničky. Jako vždycky, to znamená, dvě písničky budou následovat. Já jenom připomenu, že od poloviny prosince nebo možná od začátku ledna příštího roku bude tato kniha i součástí knihovny Václava Havla, tak tam si můžete také zakoupit, pana Vejka. Tak dáme teda písničku. Počkej, Vítku, to je nějaký vtip, ne? To je vtip. Jasně, že jo. Já už jsem se lek, pro boha. Ne, já jsem si říkal, že mlčíš jak zařezanej, že to asi nechápeš, ne, samozřejmě je to vtip. Ale já jsem to chtěl jen posledu, tak jako, aby jsme se trošku odlehčili, fajn. Dobrý, tak dáme si písničku, Jirko, jo, a dá písničky dvě a potom už se vrhneme na vaše telefonické dotazy, milí posluchači. Ano, mám připravený dvě písničky, ale 6 minut nedám, takže za 7 minut a kousek jsme v třetí části otázky odpovědi pořadu Hovory od Klávosnice. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. A po pauze jsme ve třetí části prostor pro telefonující. Jeden už čeká, takže doufám, že vydrží. A já vyzkouším samozřejmě spojení, ale ještě než předtím řeknu telefonní číslo, který určitě znáte nebo si dokážete najít, ale pro ty, co nemají obrazovku před sebou, 775-085-304 na telefonáty a e-maily studio.klatovi@gmail.com, ale jak to znáte, kolikrát není čas je přečíst, takže radši ty telefonáty. Vítku, pane VK, slyšíme se? Ano, tady útvar zvláštních činností Agáta, zdravím a budu rád za prostorové odposlechy všech posluchačů. Takže teda začneme, pane posluchači nebo paní posluchačko, z té vysílání můžete mluvit. Ano, zdravím, tady posluchač Tomáš, doufám, že se slyšíme dobře, protože já mám ten zvuk trošku horší, slyšíme se. Perfektně, Tomáši, zdravím vás. Dobře, takže já mám dotaz ohledně jednoho článku pana VK, bylo to o zabitých českých vojácích v Afghánistánu, protože jsem vlastně četl nějaké informace z toho článku i nějak sdílet mezi známýma, akorát jsem tam měl problém s
tou informací, že vlastně ti vojáci neměli mandát, mandát Rady bezpečnosti OSN, protože obecně se uvádí, že nějaký, že vlastně tím, že jsou pod hlavičkou NATO, takže NATO tam nějaký mandát dostalo minimálně v minulosti. A tak jsem se chtěl zeptat vlastně na tady tuhletu technickou věc, jestli třeba, když se tam v tom článku tvrdí, že ten mandát neměli Češi, tak jestli to je jako dané tím, že ten mandát byl nějakým způsobem překročen v průběhu té mise, protože ona byla dost dlouhá. A nebo chvilku, ještě to máš dokončit, ale dotaz. Já vím, myšleno, protože já myslím, já zase, aby lidé zase, že nezdržujeme nebo takhle, já na to jenom odpovím jenom velice rychle. Mandát Rady bezpečnosti... Děkujeme za dotaz, aby to nemusíte na telefonu, víš. Moc vám děkujeme za dotaz, mějte se hezky, díky. Děkujeme za dotaz, za dotaz, ale mě tady přicházejí právě... Tak, VK, můžeš pokračovat, promiň. Ne, já se tady omlouvám, ale mě tady opravdu jako přicházejí e-maily tohleto, že se prostě vykecáváme, že lidé pokládají strašně dlouho dotazy a tak dále. Já na to neumím odpovědět. Já nejsem provozovatel rádia, tohleto organizuje vysílání svobodného vysílače, takže prosím vás, neposílejte mi e-mail, já to nemám jak ovlivnit, to znamená délka pokládaného dotazu ze strany posluchače, já nemám jak ovlivnit. Proto já se snažím jenom víc vstříc v tom smyslu, že odpovím. Já totiž mám trošku predikci, dokážu odhadnout zhruba do 30-40 vteřin, co chcete říct, jasně. Mám do hlavy. Takže vím, stačí jenom říct, že tohleto. Takže, tak aby to pochopili i ostatní, to, ale já samozřejmě se jenom připojím k tomu, že my samozřejmě nechceme zase ty posluchače moc drtit a moc je ušmikávat, protože zase nám potom zase napíší jiní lidé, že zase... jak si nenecháme posluchače domluvit a tak dále. No, to je hrozně těžký. No. Když dechám... já jenom reaguju tady prostě na tu paní, která mi tady prostě napsala do e-mailu, to není ani publikovatelný, takže já to jenom zkrátím. Mandát Rady bezpečnosti OSN pro takzvané bojové operace jednotlivých sil nebo vojenského útvaru skupiny NATO byl udělen a prodlužován Radou bezpečnosti OSN do konce roku 2014. Koncem roku 2014 byl mandát Rady bezpečnosti OSN ukončen, neboť k tomu datu, ke konci roku 2014, došlo k ukončení bojových operací ISAF. To byla ta operace pod mandátem Rady bezpečnosti OSN, která ovšem neměla mandát pro vojenskou intervenci, ale pouze byla mandátem na základě takzvaného kreativního výkladu rezoluce Rady bezpečnosti OSN z roku 2001. Tehdejší mandát, nebo to, co nazývali politici mandátem pro vojska NATO až do konce roku 2014, byla rezoluce Rady bezpečnosti OSN, která odsuzovala hnutí Taliban za nedemokratické procesy a vyzvala ho k ukončení provozu takzvaných teroristických výcvikových táborů na území Afghánistánu. A protože Taliban neukončil činnost těchto teroristických táborů, tak došlo ke kreativnímu výkladu tohoto rozhodnutí a Severoatlantická aliance si tuto rezoluci odůvodnila jako mandát k vyslání vojsk OSN, teda mandát teda vojsk Severoatlantické aliance do Afghánistánu. To znamená, to nebyl mandát pro bojové operace, ale byl to mandát proti Talibanu. A kreativním výkladem mezinárodního práva, tedy jednotky ISAF, měly de facto jakoby nějaký mandát OSN. To ovšem platilo do konce roku 2014. Od tohoto roku, nebo od konce tohoto roku, už tam žádný mandát OSN není. Je tam pouze jeden jediný mandát, a to je mandát nové afgánské vlády, která se 1. ledna 2015 ujala vlády nad celým Afghánistánem oficiálně. Takže jednotky NATO tam působí na pozvání afgánské vlády. To je jejich mandát, nikoliv mandát Rady bezpečnosti OSN. A pokud se podíváte na
jednotlivá prohlášení a jednotlivé výroky, tak je hlavním předmětem kritiky právě to, že české jednotky působí v Afghánistánu bez mandátu Rady bezpečnosti OSN. To je to hlavní. Momentálně tam působí pouze na základě mandátu Karzájího vlády, premiéra Karzájího. To je celé. Takže v tom je ten problém oné bezmandátovosti celé vojenské mise v Afghánistánu minimálně od začátku roku 2015. A znovu notoricky opakovaná informace. Hamid Karzai absolvoval v roce 1987 americký vládní program International Visitors Leadership a od roku 2001 instalován do vlády v pozice premiéra vlády Afghánistánu a v podstatě na jeho mandát nebo na jeho pozvání. No, samozřejmě, na to. Protože takže to jsou všichni, kteří tam jedou na tenhle program, tak jsou prostě zrádci národa, to jsou národní zrádci, kteří jsou vytipováni v jednotlivém obyvatelstvu dané země, že v budoucnu mohou anebo nemusí se dostat k moci a být potom poslušnými loutkami americké státní moci v dané zemi. Proto to jsou ti takzvaní podpindos. Každý, kdo se zúčastní tohoto programu, patří do skupiny podpindos. Všichni víte, kdo posloucháte pana Pěkina, co je tím vlastně myšleno. Takže dáme prostor dalším volajícím. Ano, já nevím, kápli ty souvislosti. Fajn, Jirko? Ano, takže jste slyšet, můžete mluvit. Ano, dobrý večer. Petr Střeviče, chtěl jsem se zeptat, jak jste povídali o rozšiřování elektráren jaderných, třeba v Dukovanech, a u nás třeba kolem Dukovan jsou sucha. A jak jste říkal minulé pořady, má být suché období. Jak to budou chladit ty Dukovany, akor když ještě rozšířijou tu elektrárnu, to potřeba ohromný množství vody, a když mají přijít ohromný sucha, jak to budou chladit? To je super dotaz. No, já děkuju za dotaz. Potřebíče. No. Děkujeme za dotaz. No, jak budou dovážet vodu? No, tak tam nedaleko je přece přehrada. A, no, teď mě pomozte. Já jsem zapomněl. No, nedaleko Dukovan. Dukovan nebo tam? No, není přímo u Dukovan. Není to přímo u Dukovan, je to tam. Dalešice? Nejsou to Dalešice? Já se musím podívat na mapu, opravdu, abych jako zase neblábol, jasně, protože já to tam zase tak neznám, jak to tam je, ale oni tam berou vodu, myslím, z nějaké vodní nádrže, a do té nádrže je čerpaná voda z nějaké té přehrady, ale vodní nádrž Dalešice. To je Dalešice. Je to Dalešice. No, tady to taky bylo slychat, ne? Přece jenom. No. Dalešice, ale tohle to přece, pánové, co je hlavním cílem dostavby každé elektrárny nebo každého dalšího projektu? No, aby se na tom vydělalo co nejvíce peněz. A když postavíte elektrárnu tam, kde té vody je málo, no tak co bude potřeba? No, bude potřeba založit ještě firmu, která zajistí výstavbu vodovodu, jako je plynovod a ropovod, tak se velkými trubkami o obrovském průměru přivede vodovod z 50 kilometrů z dálky, nebo z 60. A tím se zase na tom nabalí kamarádi, kamarádů na ministerstvech, jejich firmičky. Vždyť se podívejte, jak třeba probíhají výstavby v Iráku, nebo v Iránu těch jaderných elektráren. Ty stojí v poušti. No a jak se tam dostává voda do těch chladících reaktorů? No, je tam postavené obrovské potrubí, Iránci ho mají zakopané 20 metrů pod zemí. A dostávají ho tam z hradní přehrady a z nádrže, která je vzdálená 166 kilometrů. 166 kilometrů, dámy a pánové. To je ten bušer, nebo jak se to tam jmenuje, tohleto. A mají to jako přívodní vodu pro ten chladící okruh. Jenom taktická věka, proč to nestaví u té přehrady rovnou? No, u té přehrady. Pokud by měli přímo u té přehrady, tak tam třeba zase není dobré geologické a geografické postavení, protože je to otevřené a mohly by tam naletět izraelské stíhačky. Je to otevřené prostor. Takže oni to staví v hornatém prostoru, v hornaté oblasti,
aby mohli na vrcholky těch hor mít rozmístěné PVO systémy protivzdušné obrany. No, tam je zase úplně Irán, to je úplně jiný svět sám pro sebe. Oni jsou de facto pořád ve válce s Izraelem na vzdušné úrovni. Rakety a stíhačky a tak dále, a tak dále. Takže tam přece, no proč? Dukovany, i kdyby Dukovany se přeměnily v poušť, nebo v polopoušť a nebyla tam žádná voda, tak tam stejně bude ten blok postavený. Protože se na tom zase nabalí nějaké firmy, které tu vodu tam budou muset dopravit vodovodem. A kdyby nebyl schválen vodovod, tak to budou vozit kamiony po těch nových zpevněných silnicích, které tam také se teď budují. No, a máte to. A budou vám tam čoudit nákladňáky a kamiony budou vozit vodu. Takže co? Které řešení? Jedno nebo druhé? No, to však... někdo to zaplatí, ne? Daňový poplatník je dost blbej na to, aby to odkejval. Řekne se mu, budete mít elektřinu levnější o 20 halířů příštích 20 let. Nebo tak. Ne? Jako říkali obyvatelům Temelína a tam těch ostatních obcí. Když se stavil Temelín, tak jim tam slíbili, že tam budou mít lacinou elektřinu po nějakou dobu, nevím, kolik to bylo. Kdo tam z vás bydlí, tak to může nějak ještě jako osvěžit. Já myslím, že tam někde se říkalo, že budou mít elektřinu zdarma. Přímo v Temelíně, že měli mít zdarma. A v nejbližším okolí tam byla nějaká velká mimořádná sleva, snad 50% nebo nějaký obrovský čísla tam byly, už to nepamatuju přesně, ale prostě vždycky je tam nějaké všimné pro ty místní obyvatele, aby prostě drželi zobák za zuby, nebo jazyk za zuby, nebo takhle, a tím je to vyřešené. To znamená, to je velký biznis. Dostavba jaderného bloku, nebo několika bloků. Chápete? To bude stát desítky, stovky miliard, no a kolik bude stát výstavba nějakého 50-kilometrového vodovodu? No to budou drobné ve srovnání s nákladem na výstavbu samotného bloku. Takže v tom já vůbec jako problém nevidím. Problém vidím v tom, že ta elektrika nebude zůstávat v České republice, ale poleze do ciziny a bude se na tom finančně, nebo bude z toho finančně benefitovat ČES a jednotlivé napojené organizace a společnosti, hlavně lidi napojení na ČES. Takže vznikne další pár českých miliardářů a milionářů. A všichni se budeme radovat, jaké ČES bude mít zisky 20-30 miliard. A jak my musíme platit daně a jak my musíme vyžít z toho měsíce na měsíc. Bude to úplně nádherná budoucnost. Máme další telefon, Jirko? Ano, můžete mluvit. Jste ve vysílání, se slyšet. Děkuju, takže Lenka má dotaz a zdravím vás. Já jsem jenom chtěla jako poznámku k těm volbám nejdřív říct. Na i dnes, myslím, vyšel článek, že na Praze 4 nechalo si ANO přepočítat hlasy. A soud tedy uznal nakonec, že započítali 237 hlasů a ve skutečnosti po přepočítání měli 2700 něco, že se ztratilo 2500 hlasů pro ANO na Praze 4, tedy závěr. A nevím teda, jak se tam nebyl překlep, ale zřejmě ne. Nevím teda, jak by dopadly tedy volby, kdyby se to připočítalo opravdu poctivě v celém státě. Je to hrůza. Ale mám dotaz na pana VK. Vy jste říkal vždycky, že neexistuje setrvání v Unii bez migrace. A teď státy, které nepodepíšou globální kompakt, jako co s náma, nebo co doufám teda, že i s náma udělají, nestane se nám ta hrozná věc, že nás třeba vyloučí z Unie? A potom ještě taková podotázka, jak jste řekla o těch důchodech, jak ty státy, kam se ty migranti nahrnou podle globálního kompaktu a co všechno jim budou muset ty státy platit. Jak to ty státy finančně unesou, když třeba my teda nám se zroutí důchodový systém za 15 let, tak kdyby se to sem přihrnulo už příští rok, tak se to zroutí snad, já nevím, snad do půl roku, nebo taky jak to vůbec, jak si vůbec představu, že ty státy to ekonomicky unesou. A jestli se ta Unie teda vůbec rozpadne, nebo jestli to bude nějaký slepenec, nebo dva slepence, nebo děkuju, jdu poslouchat. Děkuju, Lenko, mějte se krásně, děkujeme. Tak, Veka, co si to vybereš?
No, děkuji, já to dám všechno dohromady, já taky děkuji za dotaz. Nepřeskakujte jednotlivé události. To, že nebude kompakt podepsaný, to je zatím ještě ve hvězdách, protože zatím jsou to jenom politické výroky a do prosince ještě dlouhá doba, ještě, já nevím, měsíc a půl. No, přesně tak, takže já nemám důvěru tady v politické výroky, tady, že by někdo prostě na, řekněme, na té české úrovni, že by někdo zkrátka byl takový politik, že když něco řekne, tak můžete věřit, že to tak bude i za týden, nebo, já nevím, zítra odpoledne ve 3 hodiny, jo. Takže to nemůžete takhle nikdy vidět. Musíme si počkat, uvidíme, jestli fakt nebude podepsán ten kompakt, no a následně potom se bude ukazovat, jestli politici zajdou až tak daleko, že v odvetě budou globalisté hledat, řekněme, jednotlivá odvetná opatření proti těm zemím, které odmítly podpis globálního kompaktu. No a tohleto je na jinou diskuzi, protože odvety proti jednotlivým zemím zkrátka můžou mít miliony podob. A paní se ptala ještě, jako z čeho budou placeni migranti, kdyby se náhodou jako nastěhovali a kdyby byli přijati, když krachují důchody a tak dále. To přece je, že ti migranti budou placeni z peněz, které původně byly určeny na důchody. Tak z nich budou ti migranti placeni. Z ničeho jiného. Protože budou placeni z daní. Neboť i důchody jsou dodnes stále placeny z daní. A jestliže se z těch stejných a samých daní se budou platit migrační benefity jednotlivým migrantům, no tak mezi to si potom dejte rovnítko. To znamená, z vašich důchodů se budou platit migráčci. A je vymalováno. No a někdo to bude muset těm lidem vysvětlit. Občanům. No a Andrej Babiš to nebude chtít vysvětlovat. To znamená, on by rád nepodepsal, jenže na něho jsou vytvářeny různé tlaky. Různé Merkelové a různé kancléřky mu volají na telefon. A hučí mu do telefonu, co musí udělat a nesmí udělat. Viz plánovaná koalice s SPD a potom narychlo honem rozmluvená po telefonu, po rozhovoru s kancelářkou, s Andělkou. Hned. A byl šluz šmitec. No, takhle. Takže jak chcete predikovat nějaké pohyby a procesy, když máte třeba politiky, kteří řeknou jeden den toto a druhý den už je to úplně jinak. No, takže klidně můžou migranti být už někdy počátkem příštího roku. Leden, únor, první várka 20-50 kousků. Jo, mimochodem, teď vyšla informace dneska na mainstreamu. Slovenská republika přijme asi 20... 250 na půl roku. Ano, já právě v tom řádu jsem si nebyl jistý. 250, ne 25, 250, ano. 250 na půl roku a to je právě ten budulínkovský přístup. Ano, to znamená, jenom prstíček strčíme a hned zase půjdeme, jo, tohleto a postupně prstíček a potom ruku a potom celou hnátu a nakonec jsou tam všichni natrvalo, usadí se, kecnou si na postel, leží tam a je to jejich a vás vyženou. Takhle funguje ta pohádka o migračním budulínkovi. Ten budulínek si přivlastní váš vlastní životní prostor. Místo, abyste ho odlifrovali, tak si ho pozvete domů. No, to je natvrdo takhle příměrem řečeno. Takže chápete, vy máte někde nějaký odpor proti migraci, někde se něco definuje, něco se deklaruje, pánové se sejdou na velkém setkání V4 nebo V4, to je jak motor. To je tak blbej název, prostě mi to vždycky připomíná prostě motor v autě. Tak to je zkrátka, že to je V4. No, ale prostě to je, a stejně, jako válce jezdí nahoru a dolů různými pohyby, tak i ta V4 se takhle chová. Protože oni se sejdou v tomhletom, oni byli v Tátru
nebo kde se to setkávali, když byli ve Vídni, to bylo to setkání, teď by to bylo na začátku června, července. Oni se setkali ve čtyřka a že všichni budou postupovat jednotně v migraci. To si možná vzpomínáte. No a teď je to všechno jinak. Babiš chce rušit podpis kompaktu a na Slovensku chtějí přijímat, i když dočasně, 250 migrantů. No a tam vůbec nechtějí vystoupit z toho. To znamená, že místo Slovenska je tak jako to, V4, jo? Ano, přesně. Takže co to znamená? No, že V4 je jenom, to je jenom póza. Póza pro někoho, protože oni vůbec nekoordinují vlastní činnost ve vztahu k migraci. No tak o čem se chtějí? Oni ani na té migraci nejsou schopni se dohodnout. Jako, tak Babiš chce nepodepisovat, Slovensko přijme 250 a nechce se stavět proti kompaktu a že asi podepíše kompakt. No tak kde je jaká organizace? A Maďarsko to už vůbec o tom nechce slyšet, takže to má zase jiný postup. A Polsko, no to je zase tak stojí, že také nepodepíše asi. Takže každý má trochu jiný postoj. No a je to slepenec V4, který má něco prosazovat. No a co prosadí? Když oni nejsou schopni se dohodnout ani na tom jediném elementárním základním prvku. A to je jednoznačný bezkompromisní odpor proti migraci. Žádný migrant rovná se dobré řešení. Dočasní migranti katastrofální řešení. No dočasně, že tam budou dočasně. Chápete, to je... Jak dočasně? Kdo rozhodne, kdy ta dočasnost skončí? Kdo posoudí, kolik z těch 250 už přesáhli dočasnost a měli by zase někam přejít? No když skončí dočasnost, dámy a pánové a posluchači, no ze Slovenska hlavně, no tak sami si dejte otázku, co oni s nima udělají, když jim ta dočasnost skončí. Oni je pošlou zpátky do Libie na lodičkách? Nebo je pošlou panu Orbánovi, no to je s tím, aby vymet. A nebo je pošlou kam do Itálie, k panu Salvinimu, nebo je pošlou k panu Contemu, a nebo je pošlou někam jinam, já nevím, sem do Německa, nebo někam, kam je pošlou. Tak a máme telefon už. No jasně, takže jenom chci říct, že tohle je budulínkovská migrace. Jenom prstíček vám strčíme dočasně 250 prstíčků a až ta dočasnost skončí, tak ne, zase půjdeme. Chápete? To je na zvracení. Co? Chápete? No ale my nemůžeme kritizovat systémy řízení v nějaké jiné zemi, nebo tohleto, aby nám se potom říkali, nebo neříkali, nebo nevyčítali třeba na alternativě na Slovensku, že jako se vyjadřujeme k ním a tak dále, ale já si myslím, že tohleto je věc, která je úplně nemůže jako uspokojit. To je naprosto jasné, takže bude ten odpor proti migraci jasně deklarovaný a je pevný, je zásadový, anebo se ustupuje a říká se, přijmeme 250 a aby lidé neřvali, aby nekřičeli, aby se nezačali nad Tatrou blízkat blesky, tak řekneme lidem, že to je dočasně. Je to temporary, je to dočasné. A hlavně, že koupíme americké stíhačky F-16 70-72 blok systém. No, hlavně, že to je, stíhačky budou hlídat a migranti dole budou spokojeně spát. I když jich bude jenom 250 a budou tam spát prý dočasně. Já jenom nechci vidět, až ta dočasnost skončí, kam se přesunou. Doufám, že ne do České republiky. Takže pánbůh se Slováky a zlé pryč. Já bych jenom doplnil v rámci té budulínkovské migrace, že ty prstíčky těch migrantů, tak oni si je pálí právě, aby se jim nemohli sejmout otisky a abychom nemohli identifikovat, kdo to je, jaký tací teroristé, co páchali v té jejich mateřské zemi. Tak budeme další telefon. Ještě než bude následující telefonista slyšet, mám tady jednu e-mailovou krátkou technickou zprávičku. Na Aeronetu právě nejde vkládání komentářů. Není to možné, protože se kód nezobrazuje k obsání, Radek. A telefonující, jste slyšet, můžete mluvit. Tak. Haló. Dobrý večer, slyším se. Dobrý večer.
No, takže zdravím pana VK do BRD a do Klatov a díky za skvělou muziku, která dala snad. Během jsem teda večeřil ze všech rozhodl, takže jsem plnil vlasteneckou povinnost. Nerad bych nějak dlouho zdržoval. Jsem velice rád, že pan VK teďka, když mluvil něco o komunistických poslancích, že jsem ho vlastně inspiroval svým posledním dotazem, protože já jsem se optal, jestli je možno na ně nějak vytvořit tlak, aby oni tlačili na Babiše ohledně vypsání referenda, a pan VK posledně řekl něco na ten způsob, že to stejně nemá cenu, že by si Babiš došel k produkeru k Pirátům. Doufám si tvrdit, že je to naprostá blbost, protože rozhodně nejsem fanda Pirátů, ale oni by totálně ztratili vlastní ksik. Okamura tak jim nepřipadá v úvahu, protože bestie Anděla v Brd zakázala kamarádit Babišovi s Okamurou. Takže nakonec by ta šance, pokud by Komančové skutečně chtěli a tlačili na vypsání referenda ohledně výstupu z NATO, tak ta šance tady podle mě je. Tak já bych rád věděl, když pan VK je takový skvělý politolog a doporučuje nám, abychom fackovali ty politiky, kteří neplní svůj program, s čímž naprosto souhlasím, tak vykoumat něco, jak skutečně je nutit k tomu, aby oni se chovali v tom parlamentu podle programu tak, jak mají, a tlačili na to, abychom z NATO vypadli. A ještě je třeba si hlavně uvědomit a apelovat na lidi, aby věděli, proč chceme vypadnout z NATO. Ne kvůli našim žoldákům a kvůli našim hrdlořezům, kterých není škoda, těch mi vůbec líto není v Afghánistánu, těch našich skutečně placených žoldáků, protože jsou tam všichni dobrovolně a za těžký prachy. Ale až NATO vyvolá válku s Ruskem, tak půjde o to, aby ruské rakety nepadaly na naše území. Proto je třeba vylézt z NATO. Dost na tom, že budou padat na Poláky. Tak naschled. Díky, díky. Tak, VK. No, jako samozřejmě já s tím souhlasím, já jenom tohleto jako by se mělo prostě nějak jako zarámovat někam, aby to viděli ty všichni voliči, aby si to přečetli. A já to dám do souvislosti s tím, co jsem říkal minulý pátek. Ano, protože komunisté se momentálně chovají vypočítavě, protože současný status quo jim vyhovuje. Minimálně té skupině komunistů, kteří jsou reprezentováni současným vedením KSČ, jo, okolo pana Filipa a tak dále. A doplatí na to, celá strana na to dojede. Oni, kdyby chtěli znovu si získat důvěru, tak by museli do toho vhodit ty vidle a jít se stavět skutečně proti NATO a dát v té sněmovně na stůl tohleto, že buď tedy bude konec akce v Afghánistánu, stáhnout vojáky, to znamená, oni ten tlak by mohli stupňovat. Oni by mohli říct nejdřív, že chtějí zmrazení anebo snížení počtu zahraničních vojáků. Potom by mohli zintenzivnit svůj požadavek a říct okamžité ukončení zahraničních misí v Afghánistánu. No a třetí požadavek, ten nejsilnější by byl na vystoupení z NATO. A oni by mohli takhle stupňovat své požadavky a tím by si s každým krokem získali znovu důvěru levicových voličů. Velmi výrazně. Já jim přece nebudu radit, já nejsem jejich marketingový manažer, vím jak na to, ale oni si dělají tu politiku, kterou chtějí. Tu chtějí a tu oni si razí, oni mají svoje pohodlné, už skoro 30-leté postavení v parlamentu, oni nikdy za nic nezodpovídali, neustále měli těch svých jistých 10, 12, 13, někdy 14% a byli vždycky v předsednických výborech jednotlivých klubů, jednotlivých poslaneckých těch výborů, tam byli všude, měli v Senátu své lidi a tak dále a nějak jakoby spohodlněli, jakoby ti komunisté, ti, kteří by měli prosazovat ten tehdy ještě původní marxismus a takhle, aby oslovili nějaké ty voliče dělnické třídy, no tak spohodlněli a dneska už se nevystavují a nevyslovují ani proti Evropské unii, která ožebračuje české dělníky a čeští dělníci pracují v montovnách za čtvrtinové mzdy. Nevím, jak tohleto může někdo komunistům tolerovat, když je volí a sám dělá za tady ty směšné čtvrtinové mzdy v kapitalistických montovnách. A druhá věc, že když přijde na lámání chleba ohledně NATO, tak ani to NATO už pro ně není problém a nechají klidně vzniknout novou vládu a nedokážou prosadit na tom novém premiérovi ani ten jediný ústupek,
který by zapříčinil, že by se zmrazilo navyšování NATO. Ani takovou drobnost nedokázali na Babišovi výměnou za svou podporu získat. To znamená, buď tak servilní Babišovi, anebo jsou neschopní si to vydupat, anebo neochotní si to vydupat, protože by to něco ohrozilo, třeba jejich, nechci říkat prebendy, ale řekněme, tu jejich státotvornost, která je nezbytná k tomu, v uvozovkách, aby mohli mít ty své lidi v pozicích předsedů výborů, v různých náměstků, v různých ve sněmovně místopředsedů a tak dále a tak dále. To znamená kalkul. No a ti voliči ti to vidí. Ti to vidí, že to je kalkul a že už se nedělá politika pro lidi, ale pro určité skupiny lidí, kteří jsou v té sněmovně a zajišťují si ten svůj politický flek, který už se stává de facto jakýmsi dědictvím a jakýmsi politickým sněmovním inventářem. Protože ať se stane cokoliv, tak stejně tam zase budou ti samí komunisté, oni to vědí a někomu zkrátka už s tím dochází trpělivost. Protože jestliže ustoupíte v takové věci, jako je odpor proti NATO, tak je jasné, že ztratíte voliče. A z tohoto důvodu dopadly volby špatně pro KSČM a myslím ty nejenom komunální, ale dopadly špatně i ty senátní zejména. No, takže tohleto je zase otázka jakési sebereflexe. A ta sebereflexe je nulová. I když byla snaha o vyvolání změny vedení minulý víkend o konferenci, nebo předminulý týden, tam to dopadlo tak, jak to dopadlo. Většina vedení strany odmítla jakékoliv změny na současné politice. To znamená, propad KSČM se bude nadále prohlubovat, protože strana se bude rozcházet se svým vlastním voličským elektorátem. S hlavním přesvědčením. To znamená odpor proti NATO. No. Takže co by s tím mohli dělat? Já jsem říkal, mohli by položit tady tu podmínku pro setrvání a pokračování vlády, pokud by nebyla splněna, vyslovili by nedůvěru vládě a tak dále. Pokud by chtěli dělat tu poctivou komunistickou politiku, jenže nechtějí. A s tím potom souvisí všechno ostatní. Víte, ve chvíli, kdyby skončili komunisti jako ta nosná síla, tak ano, došlo by třeba na předčasné volby, protože by chtěli sestřelit Babiše a tak dále a tak dále. Ale ty volby nakonec by dopadly zase s tím způsobem, že zase by se někde našla nějaká státotvorná strana, která by umožnila vznik té 101 Babišovi. Protože když se podíváte na ty volební průzkumy a můžeme si o nich myslet všechno, cokoliv, tak odráží nějakou reflexi a Babiš pořád má okolo 30% a ostatní strany mají kolem 12%, když jeden poslední průzkum ukazuje, že prý ODS má 19%, ale hned druhý průzkum ukazuje, že má jenom 12%. To znamená, to jsou, víte, to je podle toho, jak si kdo z těch stran zaplatí, jo, ten průzkum. Ale kdyby byly volby, tak zase by to dopadlo podobně a problém je v tom, že takhle ty volby můžou probíhat do nekonečna a ve skutečnosti se nezmění vůbec nic, protože ti politici zůstanou pořád stejní a pokud nemají zájem odporovat proti NATO, tak se nic nezmění. Bohužel. Tak máme telefon, Jirko? Ano, máme, akorát zavolal, takže jste slyšet. Dobrý večer, Petr Luft u telefonu. Zdravím vás všechny, zdravím pana VK, vás a diváky, nebo respektive posluchače. Já jsem bych se chtěl ještě vrátit k tomu tématu té komunistické strany. Pro mě je nehoráznost, že vůbec ta strana se ještě si říká komunistická. Protože tam se nedrží už vůbec nějakých ideí, a když tak jenom okrajově a jenom alibisticky, o nějakým antagonismu to už vůbec se nedá mluvit. Takže ta strana se tam, jak pan VK řekl, hezky v teple sedí a říká dneska, že tam musí teda bejt, protože aspoň něco může ovlivnit v nějaké té koalici nebo v tom parlamentu. Takže tam vlastně nemůže udělat nějaký kroky, který by jí vyřadili z té koalice. No tak to jsou jenom takový výmluvy, že jo. A
proto já jaksi jsem z toho docela smutný, že vlastně vůbec ani už bezskrupulózně, oni klizně upouští ty své ideologie a tak dále, který původně měli a měli by, když se drží toho názvu, tak by ho aspoň měli dodržovat. A to je tak nějak asi náhled na tý... A co se týče Okamory, kterým já jsem volil Okamoru, tak mě tam velice znepokojuje taky to, že vlastně pan Okamura, který hlavní jeho program je zodpovědnost politiků, odvolatelnost a tuto, tak dělá přesně to, který by na něj bylo aplikovatelný teďko, jak se chová. Jestli ho dál budu volit nebo ne, to si musím já vyřešit sám v sobě, ale jsou věci, které mi docela hodně znepokojují. Snad pan Okamura bude v nějakých vystoupeních na nějak argumentovat a vysloví nějakou obranu, ale asi těžko něco může mít jako obranu, necháme se překvapit. To je všechno, co jsem chtěl říct, asi se k tomu ani nebudete vyjadřovat, protože už jste o tom mluvili. Nicméně budu poslouchat, mějte se hezky, naschledanou. Já bych se jenom k tomu stručně vyjádřil, protože já jsem měl rozhovor s panem předsedou Filipem a on to vykresloval tak, ten respektive toleranci koalice ČSSD a ANO, hnutí ANO, že tady bylo v podstatě, já nevím jak dlouho, jestli 9měsíční bezvládí, v podstatě tady se konaly demonstrace proti Babišovi, protože tady se vytvořilo jakési mocenské vákuum. V podstatě bezvládí a dostávali prostor právě ty skupiny jako Výdiven, Milion chvilek a tak dále. Společně to dáme a tyhle ty skupiny, studentské protesty a tak podobně. A ty se samozřejmě zvyšovaly, spídovaly, tak řekněme, pokud bychom se měli vyjádřit jejich terminologií. No a oni v podstatě zabránili tomu, aby se to bezvládí ještě prohlubovalo, aby se možná i konaly předčasné volby a aby nějakým způsobem tu došlo ještě k většímu prohloubení politické destabilizace tady u nás v České republice. Oni v podstatě zabránili tomu i se skřípáním zubů v rámci těchto podmínek, 7 bodů, že, které měli v rámci toho přijetí nebo toleranci té vlády, ale oni zabránili tomu absolutnímu bezvládí a anarchii, která se tady pomalu, ale jistě rozšiřovala, protože to bylo opravdu něco ohromného a nikdo tady si z nás nedokázal představit, co by se stalo, kdyby opravdu dále to bezvládí pokračovalo. Co myslíš, VK? No, zní to pěkně pro voliče komunistů některé, ale tohle to bohužel teda je výmluva, protože to je úplně stejné, jako kdybychom řekli, no my jsme začali spolupracovat s Jakubem Jandou z Evropských hodnot, protože v rámci posílení vlivu alternativy potřebujeme spolupracovat s takovými lidmi a přinést tu oběť, aby jsme se dostali výš a aby jsme oslavili více lidí, tak začneme rezignovat na naše hlavní principy. No tohleto, kdybychom udělali, tak nás asi všichni roznesou na kopytech. A komunisté se nemůžou divit, že ztratili důvěru a že dopadli ve volbách, teď v komunálních a senátních, tak je dopadli. Protože výmluvy na státotvornost jsou naprosto chybné a choré, protože je přece jasné, co by se stalo, kdyby Andrej Babiš nesestavil vládu. Po prvním neúspěchu, který byl, by následoval druhý neúspěch, třetí pokus by měl pan Vondráček jako předseda poslanecké sněmovny a on by také neuspěl a následovaly by nové volby. To je normální zákonný parlamentní postup. A to, že prezident Miloš Zeman nechtěl nové volby, no tak to je určitá taková koordinace mezi komunistickou stranou, Milošem Zemanem, Andrejem Babišem, kteří to takhle vlastně nastavili, že takhle to bude jako nejlepší, ale problémem je v tom ne, že se Babiš se Zemanem dohodli a Babiš se dohodnul ještě s komunisty. Tam není problém. Problém je v tom, že tato trojdohoda mezi Hradem, Strakovou akademií a ulicí politických vězňů, to je sídlo KSČM, tak mezi těmito třemi subjekty došlo k dohodě na účet KSČM. Protože jediný, kdo z toho ztratil to, že ustoupil ze svého imperativu, politického imperativu, to znamená odpor proti NATO, to je jenom KSČM.
jenom a nikdo jiný. Babiš na tom vydělal, Pražský hrad, Miloš Zeman na tom vydělali na vzniku této vlády, ale prodělala na tom KSČM, která katastrofálně skončila v Senátu a zoufale skončila v komunálních volbách. A její preference jsou zoufalé. Takže to má být nějaká výhra. No voliči to ocenili. Voliči KSČM ocenili v uvozovkách ústupek ze základního ideologického pilíře odporu proti NATO. Je to úplně stejné, jako kdybychom my ustoupili z našeho odporu proti neziskovým organizacím a začali bychom jako my Aeronet nebo jako Svobodný vysílač spolupracovat s neziskovým politickým sektorem a začali bychom to omlouvat nějakými výmluvami v zájmu někoho, něčeho vyššího principu. Nikdo by nám to neuvěřil, sami sebe bychom zdiskreditovali a ztratili bychom veškerou důvěru, což by se odrazilo úplně na všem. No a přesně tohle to potkalo komunisty. Tak čemu se pro Boha diví? Protože co můžou oni nabídnout jiného než Babiš? Jenom jednu jedinou věc, odpor proti NATO. Protože všechno ostatní, Andrej Babiš, okopírovali od komunistů a z volebního programu sociální demokracie. Jejich volební pilíře. Proto ČSSD je v háji a komunisté jsou v háji a levice tradiční končí. Takže pokud chtějí se zachránit, musí začít dělat záchranářské práce. A to znamená návrat k pilířům. Vlastní ideologická, ideová práce uvnitř strany. Staří komunisté to znají. Ideová práce uvnitř. Tam se musí pracovat. No a pokud se nepracuje, no tak ta strana skončí. Protože nemá ukotvenou už vládnoucí úlohu společnosti. Takže musí se pracovat. To není zadarmo těch 10% nebo 8%, co mají komunisté v parlamentu. To není dané, že to dostanou vždycky. Ne. Příště můžou dostat 4% a skončí v parlamentu. Takže mají na to ještě čas, ale měli by začít honem něco dělat, protože budou volby do Evropského parlamentu v květnu a já nechci vidět, jak to dopadne. Protože kolik oni dostanou vlastních lidí do Evropského parlamentu. To jsem hodně zvědavý. A tam se bude lámat chleba. Protože tam bude poslední možnost udělat nějakou sebereflexi v té straně. Protože dá se očekávat, víme, jak to dopadne, ty volby, zoufale pro komunistickou stranu. A tam, pokud nedojde ke změně vedení v tom květnu, protože to bude další průser, volební propadák. Pokud tam nedojde k reflexi, tak s tou stranou je po příštích parlamentních volbách konec. A tohleto si můžete někam napsat. Takže já bych tady to ukončil a dal bych prostor dalšímu volajícímu, pokud tady máme někoho. A telefonujícího nemáme, ale mám tady super e-mail, dotaz, takže ho přečtu. Dobrý den, dne 18.10.2018 v 18:30 v tomto magickém datu proběhlo v O2 aréně rozloučení s kariérou Radka Štěpánka pod symbolickým názvem Český lev se loučí. Myslím, že je tímto řečeno vše. Chápu to jako konec naší státnosti. Lev je definitivně poražen a na odchodu. Je vůbec v naší moci, v moci nás obyčejných lidí, zvrátit procesy, které jsou již započaté a nevyhnutelné. Za sebe bych dal, vypadají nevyhnutelně. No, to je pěkný dotaz. To je pěkný dotaz. Já jenom bych řekl, že národ dokáže ovlivňovat dlouhodobé procesy jenom zevnitř rodiny, jenom z vnitřního kruhu. To znamená, pokud výchova v rodině bude nastavená pronárodně, tak nikdo nedokáže importovat a implementovat jiný národní nebo protinárodní fundament do myšlení nové české generace. Problém je v tom, že dnes výchova se přenáší na školství.
To znamená, škola vychová, škola naučí, ale to je chyba. Jak už jsme několikrát říkali, rodina má vychovávat a škola má jenom učit. Pokud je to jinak, tak je obrovský problém. A je to problém, který potom se přelévá do naprostého odcizení dospívající mládeže a takzvaných povoličů v 18 a potom v 19 letech, kdy oni volí naprosto protinárodně nastavené strany, protože jim imponují. To znamená, piráti mají ten étos, jako že jsou rebelové a tak dále a tak dále. A nebylo to tak vždycky. Nebylo. Když se podíváte třeba v polovině 90. let a dívali jste se na to, kdo volil ODSku, ODS, tak to byla strana mladých voličů. To je zajímavé. To znamená, mládež, dospívající mládež někdy v 90. letech, když jim bylo 19 a takhle, tak volili ODS, což byla strana tehdy podnikatelů. Podívejte se, jak se to za 20 let přesunulo úplně do jiného etosu. Mladí volí rebely a protisystémově nastavené, jakoby, oni nejsou protisystémově, ale jakoby piráty proti systému, to znamená změna a tak dále. No a potom vidíte pana Bartoše jako šéfa pirátské strany s jeho manželkou, jak jsou v Barceloně a tam pózují na výstavě židozednářských symbolů La Lume Negra. A potom jste úplně v šoku. A vládnou v Praze. Mají primátora. Tohleto. No a my jsme o tom přinášeli článek, však to propojení násudu, to německý Landsmannschaft, tohleto ve spolupráci s rádiem, tady s Vítkem, a lidé si to přečtou, lidé to vidí, lidé to pochopí, no ale zkrátka, pokud nedisponujete tím mainstreamovým drivem, pokud to nenasypete těm lidem do hlav z té české televize nebo z toho hlavního mainstreamového média, tak se to dozví jenom velmi omezený okruh lidí. Omezený. No a to je těžké prostě potom jako říkat něco, co já nevím, lidé potom zkoušejí jako přinášet nějaké informace. Víte, to je tak jako třeba něco jako, jak má třeba čtenost nebo návštěvnost nebo takhle. A vy máte třeba takhle návštěvnost, jako máme třeba na Aeronetu, a řeknete si, že takové číslo unikátních návštěv, že je obrovské a že oslovujeme prostě 2,6 milionů lidí, unikátních IP adres a tak dále. Ale zároveň si musíte uvědomit, že spousta těch lidí jsou jenom lidi, kteří přišli, protože někde zrovna slyšeli o nás něco a šli se mrknout, jsou zvědaví a tak dále. Nebo byl někde odkaz, nebo z e-mailu a tak dále. Sice máme těch nějakých 60, 61 direktů, to znamená lidé, kteří přijdou přímo z vyhledávače, to je super, ale nemůžete z toho nějak generalizovat nějaký výsledek ovlivnění nálad, protože lidi, kteří jsou ochotní pro interakci, o něčem se bavit je strašný minimum. Však administrator, on sleduje ty statistiky a ty logy a tyhle to všechno na serveru a jenom promile lidí vstupuje do diskuze pod články. Promile z návštěvnosti. Ještě menší procento nebo promile lidí klikne na tlačítko načíst další komentáře. Spousta lidí jenom zůstává jenom na tom hlavním výjezdu té stránky. To znamená nezájem. Totální nezájem lidí více se ponořit do problematiky, diskutovat, naprostý totální nezájem. A i kdybychom měli 5 milionů nebo 10 milionů, tak to nic prostě nezmění na tom faktu, že jediné, co se cení, nebo co já cením, je zpětná vazba. To znamená lidé, kteří ocení článek, nebo ho i třeba skritizují, anebo takhle pošlou svoje názory a podpoří samozřejmě server, to je důležité, protože bez lidí bychom už dávno byli pryč a už bychom nefungovali. Ale těch lidí je zlomek, naprostý, zoufalý, totální zlomek lidí, kteří
aktivizují svoji práci, kteří nám pomůžou a jsou ochotni pomoct, anebo nám pošlou tematický návrh něčeho nebo nějakého článku, je strašně málo. Většina lidí zkrátka jede v systému konzumentu informací, náhledu, zrychlených náhledů. To je zase zajímavý. Tam je ten skript, tohleto, já tam vidím na tom výjezdu, že jak dlouho lidé čtou článek, je to potom ty kompilace výjíždí administrátora, tam je vidět prostě, že někdo čte třeba minutu a půl nebo dvě minuty článek, který normálně v průměru se v tom kompozitoru čte třeba 20 minut nebo takhle. A lidé, to znamená, jenom čtou jenom stučněné, výrazněné texty. Metoda Davida Grubera, mimochodem, já to začal takhle zvýrazňovat kvůli tomu, abych dokázal do lidí dostat nějaké informace pro ty lidi, co nečtou, co jenom přeskakují a čtou jenom hlavní titulky, nadpisy, podnadpisy a stučněné texty. Těch lidí je strašně moc, obrovské množství. To jsou úplně šílené logy, které ukazují, že lidi jako nemají čas nebo jenom co to hlavní, jako kdyby někdo jako psal články, který mají tři věty, tak by to asi lidem stačilo, ale to snad nemá potom nějakou vypovídací hodnotu, to já dělat nebudu. A jsou některé servery, které takhle fungují, že napíšou 4-5 vět a dají k tomu video a článek je hotový, ale tam se nic vlastně nedozvíte, to jenom kopírujete něčí jiné názory a jiný články a tak dále. Takže jakási nebo invence nebo něco provést nějakou změnu, kdy lidé by chtěli se spolu podílet na nějakých změnách ve společnosti, těch lidí je málo, protože proč? Protože nejsou kádry. A to je univerzální prohlášení. Nejsou kádry, to znamená, i v té Praze museli na kandidátku SPD dát lidi, kteří jsou mimo pražští. Proto neměli to trvalé bydliště, potom nemohli být ve volbách na Praze a tak dále, tak dále. No prostě nejsou lidi. Vy máte třeba 500 000 voličů, volilo SPD. No ale kolik z těch 500 000 voličů chce jít dělat politickou zodpovědnou práci tam vevnitř, v těch stranických strukturách? No pár lidí tam je. A oni, když tam potom uvidí, co se tam děje, jak se tam nasunují bývalí kádři TOP 09 na Brněnsku, zejména lidi, o které byste si kolo neopřeli, no tak pokud máte charakter, nejste křivý jako paragraf, no tak se vám začne zvedat žaludek a jdete o tam teď pič. To jsou deziluze potom, které zažíváte. No a potom tam někdo zůstane, řekne si, já to přejdu, mám na to žaludek, budu to dělat dál, zkusím to nějak proplavat těma strukturama, protože když se udělají kompromisy a různě se dohodneme, tak ono to snad nějak půjde a hlavně tedy mít ty kandidátky a hlavně tedy být někde v těch partajích a být někde na těch úřadech a na těch obcích a magistrátech, aby jsme tam měli v zastupitelstvu své lidi a dohodnout se s kýmkoliv, kdo je ochotný se s námi dohodnout a tak dále. Znovu já říkám tuto důležitou věc. Lidé na alternativě jsou velmi hákliví prostě na takové ty ideologické nebo ideově ideologická ukotvení. Pokud těm lidem na to šáhnete, na tyhle ty věci, tak ztratí důvěru, ztratí víru, protože znovu to přirovnávám k tomu, že když pronárodně deklarovaná strana, která říká o sobě, že je pronárodní, si místo pracanta pana Kobzy dá do čela kandidátky židozednáře z velmistra, tak to těm citlivým lidem, kteří volí tu stranu, dá facku přes ústa, až jim vylétnou zuby. A v životě už tu stranu volit nebudou. Takhle mi to napsal jeden pán, že takhle to na něj působilo, a to cituji, mi se to líbí, to je dobré přirovnání. Ale jako co potom my s tím můžeme dělat? No můžeme to pouze komentovat, nemusí se nám to líbit, ale jenom znovu dochází k tomu, že je těžké potom ty lidi dostávat do politiky, protože nejsou kádry a ty kádry, které zůstávají, tak jsou skřivené
pokřivené, překroucené, jsou to političtí přeběhlíci, jsou to vyměňovači politických kabátů, předtím byli v ODS, teď jsou v SPD, předtím byli v TOP 09, teď jsou v SPD, předtím byli u socialistů, teď jsou u komunistů, předtím byli u komunistů, teď jsou u Andreje Babiše v hnutí ANO a tak dále a tak dále. Znamená politici, kteří dělají politiku podle toho, kde to zrovna táhne, kde to zrovna nese. Máme po 20. hodině. Uchodem. Já musím končit, jasně, přesně tak, takže já to ukončím. Já doufám, že lidé trošku pochytali nějaké informace, že trošku pochopili všechny ty souvislosti. Já děkuju za poslech, doufám, že se vám to dneska líbilo, že jsme vás neotravovali. Budu se těšit příští pátek opět od 19 hodin. Naslyšenou probereme zase další nová aktuální témata z domova i ze světa. Takže já se loučím i s tebou, Vítko, i s tebou, Jirko, a přeji vám všem krásnou dobrou noc. Já se také loučím, přeju krásný dobrý večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, jenom Jirko, ty jsi mi něco psal, ale každopádně taky děkuju, mějte se všichni krásně, jak ty VK, tak i ty Jirko, děkuju za vysílání a já se budu těšit opět příští pátek od 19 hodin, po případě pokud chcete, naleďte se nás i během týdne, máme další pestrou škálu pořadu, například v 19 hodin ve středu a bude probíhat rozhovor s bývalou nejvyšší státní zástupkyní Renatou Veseckou, to bude velmi skvělé. A odhalíme tam taky docela dost zajímavých věcí z její minulosti, z kariéry, ohledně kariéry, ohledně v rámci kauzy Čunek a dalších věcí. Bude to velmi zajímavé. Takže to je všechno. Děkuju, mějte se krásně a hezký večer.